chcete, Romeček přečte otázku a uvidíme, co se z toho vyklube. Když Mirečka říkala, kde jsou toalety, záchody, tak potom ty otázky, odpovědi tam můžeme spláchnout. Proč? Proč? Jsou otázky jasné. Opravdu jako vlastně ty odpovědi, ono to je, to sami zjišťujete, že je to nekonečné. Stále vznikají nové a nové otázky. Ale samozřejmě v určité etapě jsou na místě promysl. A to je otázka, je vždycky i odpověď. A nosíte ji všichni v sobě. Někteří lidé po prožitku NDE, klinické smrti, mluví o tom, že se setkali s Ježíšem, andělem či jinými přirozenými bytostmi. Co by si k tomu Marcelko řekla? Děkuji. No a někteří neprošli klinickou smrti a setkali se také. Co byste k tomu řekli teď vy? Mnozí už víte, jak to vlastně je. Celý projevený svět, včetně i projevů, které si vymýšlí, personifikuje, vytváří lidská mysl, je opravdu jenom iluze. Takže to, že někdy člověk říká, že viděl anděla nebo vidí anděla, komunikuje s andělem. Někteří říkají, že se opravdu setkali přímo s Kristem, ať už je to v té klinické smrti. Někdo zase říká, že při meditaci vidí světlo, někdo zase třeba jiné projevy. Tak ono je to dano tím, že lidská mysl funguje na základě projevu. Když sami dobře víte, že když vám přijde nějaká myšlenka, tak najednou mysl vám tam třeba podhodí nějakou vizualizaci. Je to tak? Nějakou představu, nějakou představivost. Pokud ta představivost se opakuje častěji a častěji, tak najednou se to jeví té mysli jako skutečné. A dokonce vy říkáte, že vy to vidíte očima, nebo někdo slyší zvuky, takže to slyší ušima. Ale je to opravdu jenom zhmotnělá představa, která je jenom iluzí. Ano? Když se zeptáte, co je teda iluzí lidské mysli a jak poznám, že je to iluze nebo představivost samotné světové mysli neboli toho univerza, neboli chcete-li Boha, nebo vědomí, neboli jakkoliv to nazveme, tak to poznáte, rozdíl je to v tom, že tu iluzi toho vědomí, ten celý projevený svět, vidí až na malé odchylky, pokud je tam nějaká vada, vidí všichni stejně. Kdežto a vidí to všichni, pokud tam není slepota nebo nějaký jiný problém fyzický. U těch iluzí té lidské mysli, tak to vidí vždy ten dotyčný nebo určitá skupinka, která je stejně naladěná a má to tak stejně nastavené. Ano, že někdo vám řekne, teď tam přece stojí ten anděl, vypadá tak a tak, nebo ta postava, nebo ta duše. A ten druhý člověk tam ale nic není. Takže tam to je vlastně, to jsou výtvory lidské mysli. Když tam je vzpomínka o andělích, tak když jsme byli v Praze, tak tam byl dotaz, co je to vlastně Bůh, co je to Kristus a co to jsou vlastně ti andělé, protože tam Kaminka měla vlastně andělé v mém srdci, jak se to jmenuje, to divadlo. Tak tam vlastně bylo trochu vysvětlené, co to ten anděl je, už víckrát na setkání to bylo vysvětlené. Anděl to je posel nějaké informace, nositel informace. Už v Biblii jsou zmínky, že když proroci vlastně říkali to nějaké proroctví, tak říkali, navštívil mě anděl a sdělil mi.
nějaké sdělení. Jenom na málo místech v Biblii je chabý popis, jak ten anděl vypadal. Na jiných místech vůbec není, jenom navštívil nás anděl a sdělil toto sdělení. A teď tam bylo to sdělení. Na pár místech je napsané, že se mu zjevil anděl, měl ohnivý meč v ruce a bílé roucho. Nic víc, jenom tady tohleto. Když se podíváte na to poselství, nebo mnozí z vás, když vlastně najednou vám přišla odpověď na nějaký dotaz, tak se to dá přirovnat k tomu meči. Bylo to jako ostré, na obě dvě strany ostré, jak je meč. Prostě bylo to, přesně to tnulo do živého, ta odpověď. Prostě nedalo se to spochybnit. Nedá se to spochybnit. Prostě je to tak, ta informace je tak přesná, že to, pokud je to z toho zdroje. Takže symbol meče je, že to tne do živého, že to je přesné, že to jinak být nemůže. Ohnivý meč, světlo, záře. Mnozí říkají, že než přijde informace, tak zavnímají světlo. Sám vlastně Tesla říkával, že než přišel, to se nezajímal o nějaké meditace nebo o to uvědomování. A sám říkal, že první světlo a potom vlastně byla informace. Takže symbol meč, ohnivý meč, světlo. Bílé roucho, čistá informace, bez příměsi duality, přesná informace, čistá, bílá, neposkvrněná dualitou. A mysl, ona vlastně zavnímá, teď přes ní jde vlastně ta informace, to poselství. A mysl je zvyklá a je vlastně proto uspůsobená pro tvořivost, pro tu personifikaci, pro nějaké ty představy, no tak si automaticky vytvořila představu toho anděla, představu Krista, dokonce představu Boha. Ale to všechno, to jsou pouhé informace, které nemají tvar a podobu. Jenom lidská mysl tomu vlastně dala. Stejně tak i různé jiné astrální bytosti. Pohádkové, lidé vidí víly, někteří, někdo dokonce říkal, to byla vlastně jedna paní na setkání, byla tam jenom chvilku, pak to nedala, a ona přišla a říká, Marcelko, vám tu běhá skřítku kolem chaloupky. A když jsme se začali smát, tak odešla. Stačí takhle? Ráda bych se zeptala na to, jak se vymanit z toho, že je člověk, já, stále chronicky nemocný. Jak se dostat k tomu, aby situaci pochopil a vylečil se z ní? No, protože to já, to je jednoduchá odpověď. Protože to já je spojené s tělem. To, co říkáte já jsem tělo, já mám tu nemoc. To já jsem je spojené s tělem. To je jediný velký problém a jediné velké utrpení na tomto světě. To zahrnuje všechno utrpení. Když řeknete já, tak automaticky mysl vám to spojí s tělem. To je to utrpení. A pak trpíte, když tělo onemocní. Protože říkáte, já jsem nemocný. Vy být nemůžete, to já nemůže být nemocné. Není to možné. Když se spojí ale s tím tělem, tak se vám to tak pak jeví. Že vy jste nemocní. Chcete první řešit fyzické nemoci. Určitě je to nepříjemné pro to fyzické tělo, vy to vnímáte. Ale když jste spojeni s tělem, když tam máte, že vy jste nemocní, tak to prožíváte mnohem hůř, než kdyby už bylo aspoň to uvědomení, byť v hlavě, že tělo je nemocné. Vy nemůžete být nemocní. Proto se tak často vám říká, že takový ten první krůček je
vlastně ten vědomý pozorovatel. On si uvědomí, že to tělo je prostě nemocné. Někde to bolí. Jste si toho vědomi, té bolesti. Chcete vyléčit fyzické tělo, ale to je nekonečné. To je nekonečné. To budete celý život stále jenom se zabývat tělem, že je nemocné. Ahoj Marcelko, podle čeho se v životě rozhodovat? Říkám si, budu se rozhodovat z přítomnosti a snažím se být co nejvíce přítomnosti, ale zatím stále jsem tak 90% v dualitě a 10% v přítomnosti. Takže například nejsem s něčím spokojená a chci to změnit. A pak si řeknu, vyčkat, až mi přijde odpověď. Ale bohužel většinu času jsem v dualitě a tak se dostávám do kruhu, kdy žiji nespokojeně v dualitě a vyčkávám na odpověď z přítomnosti a ta nepřichází. A tak se užírám víc a víc. A proč to děláte? Proč se tak užíráte? To je jedno, jestli je to očekávání na osvícení, nebo očekávání uzdravení fyzického těla, uzdravení mentálního, to je úplně jedno. Pořád je to očekávání, tak si jenom uvědomte, že je tam to očekávání a nechte to být a žijte. To je tak těžké žít, tady a teď. Zkuste odpovědět, to je tak těžké? Nemusíte souhlasit. Třeba oponujte. Co je na tom těžkého? Je těžké v přítomnosti dýchat? Dělá vám to problém? Je těžké v přítomnosti se dívat? Je těžké slyšet v přítomnosti? Těžké ochutnávat nějaký pokrm? Vy to děláte stále. Jenom vaše pozornost je někde jinde. Je v těch, jak jeden kamarád říkal, v gebuzinách v hlavě. Nebudeme překládat, to jsou blbinky. Stačí takhle, se ozvěte. Dokud se stále budete zabývat, co vám mysl předkládá, tak se v tom opravdu budete motat, jak je to napsané na tom papírku, na tom dotazu. A proč to mám tak, a proč to nemám jinak, a jiní to mají takhle, a stále dokola. A přitom život vám utíká mezi prsty. Přítomnost je tady stále, pro každého. Nechte, ať přítomnost se projevuje přes mysl. Když budete pozorní k té přítomnosti, k tomu, co se děje tady a teď, tak se to děje automaticky, že ta mysl se stává nástrojem pro tu přítomnost. A jakmile se chytnete na něco, co vám mysl nabízí, tak se v tom chvilku motáte. Ahoj Marcelko a Romku. Jestli to správně chápu, pokud mám nějaký zdravotní problém, není nutné pátrat po tom, jaké mé chování tento problém způsobilo a případně to chování změnit. A stejně tak v případě nějakého psychického problému, bloky, zase si stačí jen uvědomovat, že ten problém mám a přijmout ho. Jak konkrétně to udělat? Co znamená to přijmutí? Moc asi pořád nechápu, co to přijmutí znamená a jak to udělat. Děkuji. No to přijmutí je, že máte zhovývavý postoj ke všemu, co je. Zhovývavý. Ani dobré, ani špatné. Zhovývavý. Čili jste vědomí u toho,
Uvědomujete si to, neutíkáte od toho daného, takzvaného daného třeba problému nebo toho, co chcete, aby se třeba vyřešilo. Jste zhovývaví k tomu. Čili jste pozorní, jinými slovy. Uvědomujete si ten stav mysli, protože všechno je stav mysli. I Bůh je pouze stav mysli. Dualita je stav mysli. Bůh je stav mysli v projevu. Čili jinými slovy, i vědomí je vnímatelný jako stav mysli. Protože nemůžete oddělit vědomí, ten klidový aspekt, od toho tvořivého. Ti tři jedno jsou. A ten pozorovatel, ten stav kristovství, ten je součástí klidového aspektu i tvořivého. Proto syn. Znázornění. Jsem je syn, dítě. Plod. Je to dítě i od otce, i od matky? Vidíte? Obou. Co je považováno za otce a co za matku? Ten klid je otec? Tak se to říká, ale... No. Tak se to říká, takže mysl to tak vnímá. Proč ne? Že otec jako klidový aspekt a matka jako vlastně ten tvořivý. Proč ne? Nikdo se nebouří, že ne? Že ne? Ono to je jenom symbolika pro tu mysl, aby to ta mysl mohla jako pochopit. Takže vlastně tam byla pěkná odpověď. Ten človíček vlastně, co to napsal, tak si vlastně odpověděl částečně. Vším procházejte vědomě. Nebojte se toho. Vy často od toho utíkáte, bojíte se toho. Když vědomě tím procházíte, tak mnohé pochopíte. Třeba na příkladu, vidíte, že tam někdo prostě vyvádí, křičí, třeba na vás. A když o tom začnete přemýšlet, pánečko, to je cvok, to je blbec, tak bych mu dal facku, no tak se do toho dostáváte a za chvilku jste v tom také. A když se na něho jenom koukáte, uvědomujete si ho, tak zjistíte, že je to spíš legrační a nevtáhne vás to. Milá Marcelko, rád bych moje mysl se zeptal na rozdíl být ve středu samém, tedy v tom klidu za mysli a být v sluchu, zraku, čichu, hmatu také za mysli. Moje mysli se zdá, nebo možná já vím, že je to jedno a to tež. Stačí tedy být mimo mysl, emoce a nálady? Děkuji, Ivoš. No, nestotožňovat se s tím obsahem. Na druhou stranu je třeba si vysvětlit, co to ta mysl je. Tam je často nepochopení. Zkuste odpovědět. Co je to mysl? Myšlenky za sebou. Výborně. Výborně. Jiná mysl neexistuje. Aha. Mysl je prostor. Když tam není myšlenka, když tam zrovna se nic přes mysl neprojevuje, tak je to jenom prostor. Je to tak? Prostor. Nic víc. A najednou, když je tam myšlenka, když je tam nějaký pocit, nějaká emoce, tak najednou ta mysl, řeknete, ano, tak myslím, tak to vnímám, cítím, tak najednou ta mysl tam je. Obsah mysli teda vytváří zdání té mysli. Ano? Obsah mysli vytváří zdání mysli. Jinak je to jenom prostor. A teď řeknete, no dobře, tak jak můžu být za mysli? Nemůžete. Nemůžete. Vidíte, jaký to je klam dostat se za mysli? Jak se můžete, když všechno je mysl? Všechno. Když mysl nemá počátek a konec, tak jako to vědomí. Teď je to jedna mince, to je jedno a to samé.
Vy nemůžete oddělit mysl od klidového aspektu od vědomí. Tak jak se můžete dostat za mysl? To není možné. Za obsah nebo nad obsah? Za obsah. Tak, to už ano, ale ne za mysl. Když byste se zeptali, říkali jsme, že teda Bůh je stav, neboli to vysvobození, chcete-li osvícení, nebo probuzení, to je lepší, protože osvícení to přichází v takových, u mnohých lidí v intervalech a potom zase třeba prožívají dualitu. Takže to trvalé probuzení je stav mysli. Možná, že byste se zeptali, jak může být stav mysli, to potom ten člověk nebo ten mechanismus, tady tyhle ty brýle 6D, nevnímají dualitu, když ten člověk se vlastně pozorností nenachází v dualitě. Přišlo hezké přirovnání, když jsme si asi před týdnem nebo možná 14 dny vyjeli na snělické sedlo a potom jsme si vyšlápli na chleb a zrovna dole byly všude mraky, no bylo to nádherné. Z jedné strany byly bílé, teklo to jako řeka a bylo úplně azurové modré nebe, všechny ty vrchy na tom Slovensku, včetně Tater, Nízkých, Fatry, Lysá hora, to všechno, Jeseníky v dálce, to všechno bylo krásně vidět a to všechno vlastně trčelo, to znáte. Vlastně z té mlhy, z těch mraků. A tam vlastně najednou, protože do té doby člověk nevěděl, jak vám má vysvětlit, co to je za stav, jak vysvětlit ten stav. Jak vysvětlit ten stav? A tam to bylo vlastně, že tím znázorněním se to dá vlastně pochopit. Byly tam i mraky, byly bílé, některé černé, tam, kde byl Třinec, tak byly černé. Z té strany, kde byly Královany, tak to bylo bílé, zase Rožumberk, zase takový šedé a tak dál. Ale přitom bylo naprosto modré nebe, všude výhled, no nádhera, nádhera. Ovlivnili ty mraky ten stav? Ta dualita tam byla, dole. Ona tam byla. To jsou ty sedlé programy. To jsou ty programy zmutované. Oni tam byli. Oni tam jsou. Oni jsou dokonce vnímané. Tak jak na tom kopci. A dotýkali se někoho. Vidíte. Tak nějak tak. Co to, jak bys vysvětlila to od individualizování, já to chápu jako individualizaci a od individualizaci vlastně, to probuzení, něco jako probuzení ze sna, když už nejsem tou individualitou. Když nejsi vlastně tou individualitou, takže vlastně to vědomí, neboli chceš-li ten pozorovatel, že to je součást toho vědomí, nebo funkce toho vědomí, není stotožněné vůbec s ničím. Když je stotožněné být jenom s jednou záležitostí, tak je tam pořád někdo. Je tam pořád to, jak ty říkáš, ta individualita. Kdežto, když není s ničím stotožněné, tak tam... No, by se to dalo pochopit, kdyby člověk mohl to vědomí vylétlo z těla nad ty mraky a nad ty lidi a vidělo je zhora, tak by to bylo jasný, že je to něco mimo. Přesně tak. Mimo ty individua, které sami konají. Tak. Ale bohužel tam zůstává to, že je viděno těma očima té jedné individuality. To je matoucí na tom. Si myslím pro mě aspoň. Jinak ten stav vlastně nejde vysvětlit, protože když vám bude teď položena otázka, jaké přirovnání. A dobře. To téměř všichni zažili. Kdo ne, tak se tím netrapte. Orgazmus. Můžete vysvětlit slovy? Co to je? Druhému, který to nezažil? To je stejný jako hlad, že jo? Třeba. No, to taky třeba. Nejde, když to ne. Člověk nezažil. Bolest taky ne. To nemůžeš vysvětlit. Taky je to stav. I orgazmus je stav, hlad je stav, to všechno jsou stavy mysli. Dualita je taky pouze stav, to jsou ty mraky dole. A teď záleží, kde vlastně ten pozorovatel se zdržuje.
tom trvalém vysvobození, tak tam už se to děje samo. Tam už ten pozorovatel je na chlebu. Tam bude nějaký stádium, kde bude moct přeskakovat do jakékoliv osoby, jako, aby si to mohlo užít trošku. Takže stejně jsou to jenom iluzorní postavy. Teoreticky ano, ale byla by to manipulace. Jenom jako pozorovatel, jenom že by viděl nemohl být. A to je představa je toho, jak to funguje. No. Tak, no. Jako teoreticky ano, protože v podstatě tam si opravdu vším, tam to je neomezené, stejně jak mysl nemá hranice, to vědomí nemá hranice, takže všechno projevené, co je v té světové mysli, tak je to. Ale tam musí zůstávat nějaká individualizace, protože... Ne, jenom vědomí těla, vědomí vlastně těch funkcí, vědomí, to je, ano. To je ta individualizace, že je to jedno tělo, toho jedno. Ale není tam ztotožnění. Jasně. To opravdu, proto i pokud by se nějaká snad bolest naskytla, snad, tak ona je úplně jinak vnímána. Úplně. A mnozí jste už to určitě zažili. No, pak by měl existovat nějaký vyšší stav, že vnímám třeba celou zemi, všechny lidi naraz. Ono to je. Ono to tak je. To je stále. Ale to je stále. To je stále. To není, že o tom přemýšlíš. To tak je. To je vědění, ne přemýšlení, vědění. To je zase stav, to tak je. Stačí takhle? Rada bych věděla, když má mysl na něco usilovně myslí a neustále se vrací k tomu samému problému a trvá to několik hodin a nepomáhá ani rada pana Edwarda Tomáše. Kdo to je, kdo si uvědomuje tuto myšlenku nebo problém? Tedy rada, která mě postaví na správné místo, ale ta bolestivá myšlenka je tam i nadále. Nemám zkušenost, že by se síla myšlenky zmenšovala, když na ní pohlížím z té správné pozice. Jediné, co pomáhá, je myšlenky odkopnout nebo odfouknout i se svým celým já, uvědomit si, že nic z toho nejsem já. Co mě zajímá, je to správný přístup? Aha, to zajímá mysl. Tak jsem si odpověděl. Ale jak dlouho to bude ještě trvat, než tam zakotvím? Už jsem z toho unavená. Aha, budoucnost vlastně není. Tak alespoň moc zdravím. Výborně. Na odpověď. A to odpouknutí, tak zas, aby to nebylo pochopené jinak, to neznamená, že vy s tím bojujete, že to odmítáte. Ne, ta pozornost prostě se tím nezabýváte. Je to zase zhovývavý postoj k té myšlence, prostě ona přijde a odejde. To je to odpouknutí. Ano? Vy neděláte nic, jenom se tím prostě nezabýváte, tou myšlenkou. Můžu něco tady k tomu? Že já to znám, že někdy ty myšlenky jsou takový urputný a já jsem si teď poslední dobou tak jako přišla na to, nebo mi to funguje, že si řeknu, tak jo, tak pojďme se na to podívat, co tam všechno máme jako za ty myšlenky a jak to má všechno ty kořeny a kam to, tak jo, tak jdeme se na to podívat. A není tam nic. Jo, je to taková berlička. Proč ne? Ano, je to pomůcka. Pak už vlastně, když další dobu si hrajete jako ten pozorovatel vědomí, tak ono už potom jenom kouknete na tu myšlenku a ona je fuč. Stejně jak s emocí nebo s pocitem. Ale jestli to jako to odfouknutí a tohle, jestli to není právě ten odpor, tam toto ne. Proto bylo, ta připomínka byla, aby to nebylo pochopené, že to budete prostě násilím odmítat, běž pryč, nechci tě. Ne, to je, prostě ji necháš být. A ona se sama odfoukne.
Na co se ptá, když odpovědi přichází ve stejném okamžiku jako správné otázky? Je to stav harmonie a dokonalosti mysli, její podstaty nikoli v obsahu? Když vzniká otázka, ještě je to vlastně projev, takže ten projev může existovat jedině trochu ve vychýlení. Jinak v přítomnosti nemůže vznikat otázka. Ano, celý projevený svět je vlastně postavený na tom druhém protějšku, čili na té dualitě. Projevený svět. Stejně tak, když jsme stáli na tom chlebu, tak byly mraky a bylo modré nebe, bylo slunce, najednou všechno, najednou. Nebyl mezi tím rozdíl. Naopak ty mraky dodávaly tomu tu scenérii. Stejně, jak už jsme to připomínali vlastně k tomu dni, den má 24 hodin a přesto často je to zafixované v té lidské mysli, že den je pouze ta světelná část a ta noc je noc. Kdyby to bylo oddělené, ale to je taky den. Ta noc je taky den, je součástí dne. Doslova i toho slova dne, to je den. Má 24 hodin. To je ten celek, to je ta harmonie. Vnímané jako celek. To je, že to je vnímané jako celek. Ale v projevu jsou vidět ty mraky a to nebe. Je vnímána ta dualita. Ale není tam nikdo, kdo je tou dualitou ovlivněný. Čili ta mysl není ovlivněna tou dualitou. Není tam nikdo, kdo je ovlivněný. A přesto se přes tu mysl projevuje dualita. A teď jak vám to vysvětlím? Je rozuměno, protože mysl funguje díky dualitě. To už jsme říkali, světlo tma. Můžu k tomu něco mít. Je tohle to nejvyšší stav, který je možný, který je možné dosáhnout, pokud jsou ještě nasazený brýle 6D? Ano, přesně tak. Přesně tak. Proto je opravdu, jak to nazvat, možná bláhové, si myslet, že tělo je překážkou poznání. Naopak. Vůbec ne. Je tělo překážkou toho, že v noci je hluboký spánek beze snu? Když v tom hlubokém spánku beze snu necítíte ani bolest fyzickou. Ale zaspat třeba nemůžete u bolesti. Ale pokud někdo zaspí, tak tam necítí bolest. Jak je to možné? Jsou nasazeny brýle nebo nejsou? V tom hlubokém spánku bez snu? Nejsou nasazeny. Nejsou. V hlubokém. Hlubokém. Jak už běží sen, tak už, sen, tak už začíná fungovat. Začínají fungovat brýle 6D. A jak se tato hra jmenuje? Jak chceš, nazvi si to jak chceš. Nic nepřichází. Tak to nechám tak. Není to tajný. Protože když to nazveš, tak to je úplně zbytečné. Je to zbytečný, že je to v těch brýlích, takže tam všecko je přesně. To slovo. Tak. Je to opravdu jenom o stavu mysli. O ničem jiném to není. A teď záleží, v jaké úrovni nebo v jakém stavu ten pozorovatel se nachází. Kde vlastně... Když je ztotožněný ze sebou, tak to je ten stav, co jsme tady říkali, stav té rovnováhy, harmonie. No, když je spojený s nějakým obsahem, tak... Víte, co je zvláštní? Že z programy samotného vědomí v té chvíli, když běží, tak nelze se ztotožnit. Put sebezáchovy. Stalo se vám, že jste se v té chvíli, když byl ten put sebezáchovy ztotožnili, to ani nejde. To nejde. Ha? Až pak. Když dochází ke ztotožnění s tím, co už není, čili je tam vlastně, chytnete se na vzpomínku, to na to, že mysl vám předkládá, chytnete se. To už je představa o té. Když se chytnete. Mm-hmm.
Když se chytnete, když jenom konstatujete, ne, ale jak tam je vlastně ten emoční náboj, co všechno se mohlo stát a takhle, to probírání emoční. A vadí to, když se chytne? Ale nevadí, co by vadilo, nic nevadí. Ne, jenom začíná běžet jiný stav mysli. To je všechno. A kdykoliv z něho můžete vystoupit. Tak jak to přijde, tak to se odejde. No však teď právě. A to je přijetí. Tady toto je praxe v přijetí. Prostě zhovývalost. No tak jste se chytli. Jenomže vy pak odmítáte a máte pocity viny toho, že jste se chytli a že jste udělali chybu a jak dlouho to ještě bude trvat a je to pořád kolotoč, co ještě. Napíšete pořád dokola. No a chcete, aby to přestalo a to je vlastně ten hlavní problém, který vytváří tu situaci. A když si navodíte ten přitroublý úsměv ke všemu, co je, tak je pak nějaký problém? Není. Prostě vyzrát na hru není žádná strana. Proto je tak složitá a komplikovaná, aby to nebylo tak jednoduché. A čím to tělo? Na hlas? Ještě k tomu tělu je taká, že vlastně díky tomu tělu člověk může zažívat to, jako to uvnitřnění, jako takovou tu lehonkou něco, že jo? Jinak nevím, jestli by to šlo vůbec jako... Prožíváš to ještě taky? Ne, tam už se takhle to neprožívá. Aha. Ale ten stav přináší asi něco takového, jak stojíte na tom chlebu nebo někde a dole jsou ty mraky a svítí to slunce a je to. Je to. Ale je to rozprostřené všude. To není, že to vnímáte, jako že to vy zažíváte. To, co ty jsi říkal, tak je to pořád ještě takové, což je v pořádku. Jo? Ten stav Kristovství je, že to stále ještě jako zažíváte, jako že jako já. Tak jak Kristus říká, já a Otec jedno jsme. A to tam potom není. To tam je potom rozprostřené. Je to fakt taková blaženost, ale je rozprostřená všude. Není to, že byste mohli říct, já jsem blaženost. To nejde. Ona tam je, no. A jste součástí té blaženosti, ale je to rozprostřené všude. Marcia, může ten stav blaženosti být taky stav mysli? Ano, to je vždycky. Proto bylo na začátku řečené, že Bůh, neboli to vysvobození, to je vždycky stav mysli. Proto vám bylo řečené, že to je jako omyl, když jste možná někde četli, že se dostat za mysl, že to je za myslí. Teď všecko je mysl. Všecko. Nemá počátek, nemá konec. Všecko je mysl. Můžeš se dostat za to. Za obsah ano. Za obsah, můžete říct. Obsah. Na obsah. Jo, tak jak na ten hoře. Je nějaká maličká část, která je individualizovaná k tomu člověku, tak. jako ty jeho stavy a takhle. Jako z hlediska toho celku je to v podstatě malinká. A dá se teda říci, že obsah jsou programy? Samozřejmě. To je přesně. Samozřejmě. Programy třeba ty zmutované, co jsme říkali, anebo vlastně ty programy samotného vědomí. Ono to jsou zase programy, ty zmutované programy jsou esenci těch božských programů. A čím to je, že se na ně můžeme chytit? Na ty programy samotného vědomí to nejde? A či, no, to je právě to, že jste se chytli vlastně na to, co vám mysl předkládá. Normálně vlastně v tom stavu božském, můžeme to tak nazvat, tak jak jsme říkali, že Bůh je stav, takže v tom stavu, když ta přítomnost potřebuje vlastně přítomnost těch myšlenek nebo nějakých věmů pro tu přítomnost, takže oni se projevují přes mysl, ale není tam nikdo, kdo se na ně chytá. Oni plují a jsou pro tu přítomnost. A pak už oni prostě takhle proplouvají. Ale nikdo se na ně nechytá. Je rozuměno? Takže u toho spodu sebezáchovy tam teda taky není nikdo. No však teď to zažíváte, každý člověk to zažívá, každý. To sami víte. Vy potom sami řeknete, to jsem ani nebyl já. Ale tím myslel ten, jak se vždycky chová.
Vždyť, co jsem dokázal, mě by to nenapadlo, že bych takhle reagoval nebo reagovala. On to nikdy není on, jenom tam vypadla synchronizace na chvilku, protože to se dělo moc rychle a ta mysl běží pomalej, ta individuální, tak, a není schopná se na to synchronizovat. Tak. A to je vlastně ta přítomnost, to je... A nedá se, Marcelko, říct, že vlastně ty programy, že se dají rozpoznat v tom, že jsou teda buď z budoucnosti nebo z minulosti, zatímco tady to nastaje tak v té přítomnosti a je to v tom jednom bodě. Ano. Dá se to taky takhle rozpoznat. Ano. A často se ptáte, to byl teďkom i telefonát, často se ptáte, a velký problém to byl pro tu ženu, úplně tam skoro plakala, takové slova z ničeho. Když já nerozpoznám, co je program samotného vědomí a co je program té duality. A bylo řečeno, že to je jednoduché. Když se na to ptáš, no tak je to dualita. Když tam nic není a běží to, tak je to ta přítomnost, to je všecko. No a co? Otázky patří do duality. No však. Ono vlastně ta formulace, jakože někde se říká, že vlastnost mysli je jako to ulpívání, lpění, to chytání se, ale to možná taky je vlastně, protože prostě ta mysl je neutrální. Jako. Přesně se jenom prostě projevují ty různé programy. Záleží opravdu na tom pozorovateli, kde vlastně spočívá. To je všecko. Vlastnost pozorovat. Tak, vlastnost, výborně. Vlastnost pozorovatele. Ne, mysl s tím nemá nic společného. Místo generuje informace nebo obrazy. Ano, a předkládá a pozorovatel nabízí. A tak. Potom si vybírá. Tak. A kdyby si prosím ještě mohla jakoby jasně vysvětlit, vlastně, když je teda ten prostor tý mysli, tak jaký je vlastně vztah k tomu vědomí? Nebo jak si to představit? Vlastně, to je jedno a to samé. Je to úplně to stejná věc. To je úplně jedno a to samé. Ten prostor myslí je to vědomí. Vlastně. Nedá se tak. To oddělit. Nedá se to oddělit. Právě proto to v Biblii tak bylo hezky, jenomže málo kdo to pochopil, ta svatá trojice. Ti tři jedno jsou. Teď to je úplně jasné. Úplně jasné, ti tři. Čili i ten pozorovatel. Nahlas? Pozorovatel? Myslíš z pohledu té trojice? No tak máš otec, ale to je symbolické. Můžete si to klidně ve své hlavě přehodit a je to to samé. Vy si můžete klidně říct si ne, já nazvu klidový aspekt jako syn. No proč ne? Jako to už to jsou jenom pojmy, které vlastně takto vlastně nějak myslel tohle. Spíš ta matka, otec by se dala přehodit, ale syna bych nechal. Tak. Samozřejmě, protože syn je logický, že vlastně je jak od toho otce, tak vlastně od té matky. Takže otec, ten klidový aspekt. Jo, ten netvořivý, ten, co tam nic není, žádná tvorba, žádná myšlenka, nic, jenom opravdu tichý prostor, klidový aspekt. Pak trošku přeskočíme pozorovatele, pak je tam jakoby duch svatý, symbol vlastně té mysli tvořivosti, energie, čili vlastně tvořivost, iluze času a tak dál. A pak je tam syn, čili dítě obou, který je funkcí, jak pro ten klidový, jakoby pojítko, mezi tím klidovým a tím tvořivým. Ti tři jedno jsou, to je jedno. Mezi nimi není rozdíl. No a to už je odpověď na to, když ten klučina ti poslal ten dotaz na mobilku. To je přesně k tomu tématu. Často lidská mysl vlastně některé ty knížky pochopila tak, že je třeba být jenom tím klidovým aspektem a odmítat mysl. To není možné. To je stejná nerovnováha jako ztotožnění s obsahem mysli. Úplně mezi tím není rozdíl. Jako stav. A jestli tomu teda dobře rozumím, tak ten pozorovatel, to je ta pozornost, kterou já jedině můžu ovlivnit. To znamená, že vlastně ty dva jsou ty, které já dokážu ovlivnit. A ta pozornost, ten pozorovatel, ten já dokážu směřovat, kam vlastně chci. To znamená, buď můžu upadnout do nějakého samády a být mimo
Ano, zkusit si ten klidový aspekt, proč ne? Jenom klidový aspekt. V té dualitě a vyprdnout se na všechny. Proto vám bylo řečeno, hrajte si s tou pozorností, mnohé pochopíte. Jo, a je teda ta pozornost, vlastně třeba ta rozprostřená je jiná pozornost, než myslím tím jiná jako ve smyslu... Dobrá otázka. Nevím, jak to pojmenovat. Tak, v tom stavu, Božském, tak je tam pozornost cílená, ale zároveň, a je to zase v jednom, je tam pozornost rozprostřená. Takže zase musí člověk být harmonii. Nic nemusí. Ne, to se děje samo. To se děje samo, tady tohleto. To neovlivníš, tu rozprostřenou pozornost. Ona potom, když... Ty potom, když vlastně si už jakoby ten vědomý pozorovatel, to, co Kristus o sobě řekl, než tento stav byl ukřižovaný, než nastal jiný stav, ten božský stav, tak to na nebe vzetí, tak taky vlastně si uvědomoval já. On pořád říkal, já a otec jedno jsme. Nebo ne já, ale otec na nebesích. Pořád jako dva. Marci, takže teďka by se dalo vysvětlit, že toto je pozornost cílená. Ano. A zároveň rozprostřená. Ano. A to je zároveň. Ale? Jo, to je vnímané zároveň. Ale já to pozoru speciálně u Marcelky, kde já monitoru pozoru, jak to funguje. Že u ní to skutečně funguje. Kde, a u mě jako opak, kde to nefunguje, zase to porovnávám. Že já, když mám pozornost cílenou, když se budu bavit s někým, tak neslyším kolem mě, můžou na mě mluvit, já je ani nevnímám, neslyším, vnímám jenom to jedno, já umím ostře cílně zaměřit pozornost. Když to Marcelka, co mám zkušenost s ní, tak se třeba s jedním člověkem baví, zároveň slyší všecko, co se děje v té místnosti, má rozprostřenou pozornost a vnímá, o čem se baví u sousedního stolu. No. A za 2 minuty, až se tady ten člověk vyřídí, tak ona jde odpovědět tam na otázku, o které se baví. Je to rozprostřená pozornost. Prostě neustále. Je to tak. A ta rozprostřená, ona naskakuje sama. Ano, tam nechte to být. Tam jste si vědomi své pozornosti, vědomě posloucháte, vědomě nasloucháte, vědomě ochutnáváte jídlo a tak dále. Tam chtělo být řečeno, že to není vždycky pravda, co říkáš Tomiku, protože tam je ještě důležité podotknout, když to má být slyšeno. Takže jinak by slyšela všecko od celého světa. Ale Tomášek to vlastně říká, no. Šlo se, řeklo se pak tomu dotyčnému, jo, že tam bylo nějaké, ale zas naopak, někdy to Romek vždycky třeba někdy kouká, že on říká, to je zvláštní, no, byla jsi u toho a nebylo potřeba, aby to vlastně bylo zachycené. Vůbec to není věděno, protože to nebylo potřeba. Jako kdyby je to určováno samo, to, co to samo. Se tam pošle, samo. Aby bylo tak. Věděno. Takže to je vlastně to odevzdání se. Ale nikdo už nic neodevzdává. Není tam nikdo. To už je ta světová myslost. To je samovolný život to, co potřebuje, no. V životě. A teďkom ta zprávička. Ahoj Marcelko, zjistil jsem, že čím víc plánuji, tím víc je všechno jinak. Proto to nechávám být a pro dobro celku to dopadne nejlépe. Sleduji mysl, jak pořád něco řeší, vím, že nemůžu nic získat ani ztratit, ale jak být mimo mysl? Připadá mi, že pozorovatel i pozorované je jenom mysl, paměť, a v přítomnosti je jen velké nic. Když medituji, kdo jsem, tak zjišťuji, že vůbec nejsem. Jenom po meditaci mi mysl připomene, kdo jsem. Závorce hromádka, myšlenek, přání, obav, emocí. Děkuji a co vám daří, Marek. Že to je vlastně to, co tady celou dobu hovoříme, doplnění. Jako tady připomínky té zprávičky. Že tam je to najednou. Tam... Tím, že on se stotožňuje v meditaci jenom s klidovým aspektem, tak když je to další dobu, tak vám se úplně vytratí projevený svět. Můžete mít oči otevřené a není nic, vůbec nic. Žádný projev se úplně vytratí.
žádný zvuk neuslyší ten člověk. Projev úplně zmizí. Není. Tak tam nemůže ani být vnímané vlastně ten život sám sobě. To je stále i v hlubokém spánku beze snu, stále je tam vědomý život. Co nás teda, kdyby nutí dostat se do toho vědomého stavu, to vědomí samo, jako do toho... Jo, tak je vlastně každá bytost naprogramovaná. Každá mysl je tak naprogramovaná. Tak. A to jsou vlastně předpoklad, nebo to první, co zachytí človíček a vůbec tady o tom nic nečetl, neví, tak je touha. Jo, děti, jak začnou si uvědomovat, jako to já, stotožnění s tělíčkem, začínají touhy. Touha po nějaké hračce, touha být stále s maminkou, s kamarádem, touha jít ven a už ty touhy naskakujou. Ano, už ta touha je program samotného vědomí. Ale pozor, tím, že vlastně ten pozorovatel se s tou touhou stotožní, tak ji přiřadí k něčemu. K něčemu zevnímu. Ale ta touha, ten program samotného vědomí, ten nezmutovaný, je touha po sobě samém. A zmutované programy jsou touhy po... No samozřejmě, to by normálně fungovalo. V zájmu celku. Zdravý organismus. Takže vlastně to vědomí nepotřebuje jediné, co nepotřebuje ty myšlenky. Potřebuje zbavit se těch myšlenek. Ne, nezbavit se. Jenom se nestotožňuješ. Nespavuješ. Ano, jinými slovy, výborně, nepřivlastňovat. Nestotožňovat. Nespojovat. A možná ještě jiný výraz vám bude blížší. Ano? Že nikdo neví, co to je totožnice. Marcelko, dalo by se teda to zobrazit tak, že vlastně je teda ten program samotného vědomí, to je ten prvotní kořen, z kterého potom začaly růst nějaký další kořeny, nebo ten strom se větvit. A teďka je problém, když vlastně ten strom je větší a když je menší, je to jako rozdíl? Jakoby když bych se zeptala tak. Aby není větší a menší strom. Ten server z větší a menší kapacity. To vědomí je pořád stejné, neměnné. Spíš jsem myslel, jakoby ty zmutované programy, když se vlastně jakoby řetězí, tak no, ale to je se. Ale je to úplně jedno, jestli je tam jeden kořen nějakých, aby ten... Nebo... Ty chceš vědět, jestli jsi ten zabitější případ než ti ostatní. Někdy naopak, když mluvíš tady toto přirovnání, tak paradox je, že jsme někde byli, a najednou prostě tam celý les padl a to byly obrovské pařezy, to bylo nedávno. Velké stromy s kořenama prostě vyvrácené a tam potom stály takové pahylky, takové úplně nic a oni té vichřici odolali. A ty obrovské, ty normálně padly. Takže. Můžu ještě k té touze. A čím to je, že nějaký předměty nebo situace nebo něco vyvolávají tu touhu a některý ne? No protože se s tím stotožníš, s tou touhou, s tím pocitem. No ale když je to ta touha původně jako program samotného vědomí a má vést k tomu spojení se sebou nebo tak čím to je, že něco prostě to, že naopak to odrádí člověka. Ale takhle, když ty se stotožníš s tou touhou a teď ty toužíš vlastně po něčem zevním, tak to už je vlastně, že jdeš k sobě, protože tím, že ty si zakoušíš a vyplňuješ si ty touhy, oni se ti uskutečňují, ale nepřináší ti vlastně to trvalé, no tak ta touha pořád běží dál, až to vlastně vyústí do té touhy po sobě samé. Je to teda tím, že si člověk jako začne myslet, že tohle jako je cíl toho štěstí? Ne, to je takový mechanismus. Mechanismus. Na konci a to se nedá tak lehce uspokojit. Myslí, to je tendence. No, ta je taková hluboká a jde daleko do
Oko. Jo. Tendence mysli, ale zároveň to je teda... V té dualitě to tak prostě je. Automaticky, kdyby vlastně ta lidská mysl nebo ten pozorovatel se nestotožňoval v úrovni duality, tak tam touha není. Ona automaticky nastupuje v dualitě. A tam je tolik nabídek. Ten člověk pocítí touhu, ona není, touha je pocit, takže to není na myšlenkové úrovni touha, ale je to něco, co chybí, je to nespokojenost. Možná se projevuje něco jako nespokojenost. V těle to je nepříjemné. Nenaplnění, no, něco chybí. No ale ty je zatím vidina toho, že tohle mě jako naplní. No a mysl ti to nabídne. Mysl automaticky funguje, že ti dává nabídky, aby se ta touha naplnila. To je taky program samotného vědomí v té dualitě. Nejsilnější touha třeba pro lidi je mít rodinu, tak. Hypotéka, tak. Být manželka, tak. Děti, rodina, tak. Jídlo. Tak. To už je nadstíh. Takže i to vyhoření má své velké místo. A lidé se ho tak bojí. Vyhoření je v podstatě, že už ten člověk nenachází nic v tom projeveném světě, co by ho prostě uspokojilo. Už je z toho unavený. To je vyhoření. To je naplnění jakoby těch tužeb a už... Už tam není nic, co by ho naplňovalo. A zbývá už nám to jedno. To jedno. A to je to, co se tak souvisí. Tak. No a když to člověk jako ví, nebo nějak už ví, že to venku opravdu jako ho nenaplní a přesto prostě... No to je ta tendence, ten sklon té mysli. Co když? Co když? A ono to taky nejde naraz, že? No, to je postupně. Samozřejmě. Takže ještě tam něco zůstává. Já mám jídlo, ještě mě chutná, obásy, komu ještě chutná nějaký jiný. Ale přitom paradox je, že potom, když je vlastně ten stav, tak to, ty chuťové buňky, ty jsou hodně silné. Ale není tam touha po tom jídle, no to je zvláštní. Není tam to, že by ten člověk předem přemýšlel, že je to si musím dát, toto musí mít. Ne, ale když se jí, Tak se jí. Mm-hmm. Ale to už je ten stav. To už je ten stav. Tam je spíš touha uspokojit ten hlad. To ano, to je ale program samotného. Ale to není hlad, to je chuť. To je obžerstvo. Ano, v dualitě. Teď jste to dobře řekli. Hlad je program samotného vědomí. Chuť, to je zmutovaný program. Tak. A někdo řekne, no ale tak já mám pořád programy samotného vědomí, já mám pořád vlastně hlad. Ale to už je chuť. Málo kdo tady v sále poznal, co je to hlad. Ono, když nenastane ten hlad, tak opravdu nejde jíst. Prostě nejde. To. Já jsem poznal totální vyčerpání. To tam byl i hlad, tam bylo všechno. Jako fyzicky na hranici už kolapsu. Milá Marcelko, prosím o nasměrování. Nejsem úplný začátečník, dávnou diagnózu RS zvládám cvičením a meditací bez léku. Daří se mi zvládat žití i vážné zdravotní problémy až na. Mám extrémní slyšení. Nárazy zvuků mi uvádí do stresu, ze kterého nemohu myšlením odejít. Protože prvotní údery zvuku jsou fyzikální, snad biologická porucha v uchu. Prášky a oblbováky užívat nechci, špunty a sluchátka, prsty v uších, to je na nic. Ráda přijedu, když hočíš dobu a místo finance nerozhodují. Jana, 64 let. No, tak to už opravdu je fyzická nerovnováha, říkáte tomu vlastně jako nemoc, že ten slup už není tak, jak by měl být. Takže tam potom si, pokud je to takhle nepříjemné, tak opravdu je možná dobré použít buď ty špuntíky nebo něco, aby se to trošičku... Jo, že to nepomáhá. Ano, tam je ta pozornost je směřovaná na to, podle mě 100%. Určitě, tam je prostě nerovnováha. Stejně paradox je, že ten druhý protipol je, to byl vlastně jako tatínek,
který tolik věcí fakt nechtěl slyšet, ale opravdu, on úplně se předtím, on měl až úplně šílené deprese, když mu někdo řekl, že něco špatně udělá, takže to bylo úplně, no a dospělo to fakt až ten zas opak k hluchotě, že on opravdu potom neslyšel, ale to jsme pak jako děti pozorovali, že on věčně si dával jako takhle, aby neslyšel, jo, nebo utíkal pryč, aby to neslyšel. A pak se to za to potom za několik mnoha let odeznělo i na té fyzické úrovni. A toto zas může být, že ten člověk třeba hodně chtěl slyšet, chtěl, tak zase se to takhle zesílilo. Je to nerovnováha. Ale první to je vždycky v té hlavě, no, nerovnováha, ztotožnění vlastně s těmi obsahy, no. Je to tak, jak někdo má poruchy se zrakem. Někdo daleko vidí, někdo krátko vidí, někdo nevidí. Příběh. Seděl jsem s indiánem u ohně, najednou z ohně vystřelil uhlík a mě těsně pod oko. Já jsem se držel za oko, indián zbystřil pozornost a ptal se mě, kam jsem to dostal. Já jsem mu ukázal těsně pod oko a on nad tím mávil rukou. Byl úplně v klidu. Mně se v hlavě honily katastrofické scénáře, jak by to bylo, kdybych přišel o oko. Potom mě indián ukázal jizvy, kam jizvy na kůži, kolikrát on to z toho ohně dostal. A já jsem si uvědomil, že žije v přítomnosti. Máte k tomu nějaký dotaz? Není, že? Je to přijít. Mě zajímalo, co spalovali nějaký náboj. Plasty. Muniční sklad. Ale to stačí dát do ohně vajíčko. Které je čerstvé. No, tak jehličná, to je dřevo brzká někdy. Ahoj Marcelko a Romku. Mám partnera, ale nemám vůbec chuť se s ním milovat. Není to o něm, jen jsem méně sexuálně aktivní. Chápu ale partnera, že on ten sex potřebuje. Co s tím? Může to souviset s nějakým mým traumatem z dětství, kdy mi otcem byl sex znechucován, byl velký katolík a sex byl pro něj hnus. Takže ve mně vznikl obrovský stud za každý sexuální projev. Jak se takového traumatu zbavit? No, když si to takhle budete myslet, tak ano, bude se vám to jevit, že je to traumatem. Marcela, co prozradí. Marcela vyrůstala zrovna v takovém prostředí, kde sex byl pouze až po svatbě. Ale tvrdě, ano. To byla opravdu na to velice ortodoxní církev. A vyrůstala od malička, bylo to stále předkládané. A vůbec to potom vlastně v dospělosti, kdy opustila tuto církev, tak to vůbec nemělo vliv na sexuální život, naopak byla jak urvaná z řetězu. A nemělo to opravdu žádný vliv, takže vůbec jí to ani nenapadlo, že by tam mohl být blok, právě proto tam se nevytvořil vůbec žádný blok. Opravdu se to někdy stává, že je to i na základě třeba hormonů, fyzické kondice, celkového nastavení té mysli, že třeba ta žena opravdu má míň chuť na ten sex. No a tady bychom možná dali slovo Tomíkovi, on má takové metody a se nasmějete. A odpovědět na to tak. No tak, nevím, ty jsi už na to hodněkrát sama odpovídala, že když je ta vyváženost, že by měla jako pamatovat, ona to tam vlastně naznačuje, že ví, si tak, uvědomuje, tak, že ten partner to potřebuje. To jsme chtěli odlečit, aby si odpověděl. No. Tady asi, no, a
Pokud si opravdu jako rozumí, tak je třeba o tom hovořit a najít tak opravdu takový nějaký kompromis. Protože je škoda, aby ten vztah vlastně ztroskotal na tomhle. Tak ať se přemůže, jako trošku. A nemusí se ani přemáhat. Tam spíš, že je to jiné, vyloženě nepříjemné. Pomluvit, tam spíš promluvit s tím manželem, protože ne každá žena, některá žena to má tak, že opravdu hub do postele a hned je vzrušená. Některá žena potřebuje naladění opravdu dlouhé. Celý den pohlazení, jen tak po zadečku, po tváři, aby tam neměla, že zase večer po mně bude. Ano, je to složitý tyhle ženy. Tak, s tím to je pravda. Co se týče toho... Je to problém. A pak jsou ty opační, kde zase člověk musí běhat po bytě a vyspávat se. Nebolí ale dneska hlava. Na mě něco leze. No proto je řečeno, že to je opravdu různé. Takže tam je třeba o tom hovořit s partnerem a zkusit najít nějaké, co tu ženu vzrušuje. Jsou místa na těle, kde třeba to vzrušuje víc, než zrovna ty pohlavní orgány. Tak začít tam. Tak prostě jako, jak když jde třeba se psem nebo na trénink, no prostě se jí nechce, no ale tak jako tak v rámci toho, aby byl klid, aby to bylo pořád, aby to fungovalo, tak se prostě trochu přemůže. Není to možná o přemožení, spíš, aby se naladila na to. No, aby tak, žena se potřebuje naladit. Umývat nádoby se mi taky nechce, že? No. Ale to udělá. To je trošičku jiné, než s tím. Myslím, že to je stejné. Myslím, že není žádný. Jestli to taky není takový jako vyrovnání, že když on to chce, tak ona jako... To nechci, že kdyby on to třeba nechtěl. No proto bylo řečené... Ano, přesně. Proto bylo řečené, že někdy u ženy právě to, že ten, ona ví, že ten muž to potřebuje, že to má jinak nastavené, tak ona se cítí v tom tlaku zase večer, to bude chtít, jak to udělat. Přitom ho má ráda, takže proto hovořit o tom, aby i ten partner vlastně třeba nenaléhal a spíš zkusil jinak to na tu ženu. Ano, je to oboustranné, hovořit spolu, zkoušet. Ano, jak tu ženu to naladí. Ono třeba i trošičku toho vína, ale opravdu trošičku, pozor, ale opravdu, jo, ne, aby Marcelka doporučuje litr vína, a pak nám tady budou chodit alkoholici. Ale třeba opravdu deci, někdy, když je nalačno, tak stačí deci. Setkání se změní v setkání anonimních alkoholiků. Ne, miláčko, ty to berte jako lék. Někde to není potřeba, ale někdy to navodí tu atmosférku sednout si a dát si to deci toho vína. Jako vždyť, zkusit to i takhle. Co se tam stane? Tam se uvolní jako mysl. Tam se uvolní třeba, pokud by tam byly nějaké bloky, nemusí právě být, jak jsme o tom hovořili, ale můžou být, ano? Můžou být, tak se můžou, jak může dojít k tomu uvolnění, no. A nemusí opravdu být vypité hodně, no, stačí trošičku a kouří. Ještě může, ať si to dělá sám, no. Třeba mu zabraně i v tomto, tak ten člověk... Samozřejmě. A nemusí si to dělat sám, když má partner. Třeba chce, ale je v tom bráně, no. Už o sobě. Ne, tak já jsem ten, co je honěný po bytě a bolí ho hlava. Zase si neumím to nádobí. Je super teda jako... Matiko, my mu nevěříme. Ale věř tomu. My mu věříme ty mezery mezi slovami. Zažít si oba ty póly je dobrý. Já jsem myslel, že oba ty protipóly, což je vzácný asi u těch mužů. Potom toužijou určitě mnozí si zažít ten druhý protipól. Ale je pravda, že kdyby zase v některých případech, ale zase neberte to, je to různé tam zkusit si najít takovou tu vlastní cestičku k tomu sexuálnímu životu s tím partnerem. Ale zase na druhou stranu Janička tu řekla dobrou připomínku, že kdyby možná ten muž zkusil to nedávat najevo, spíš jakoby ten trochu nezájem, mohlo by se to probudit. Ne hned. Po nějaké době mohlo. Zmírnit ten tlak. Ne, nebo by se prostě... Aby se prostě ta žena mohla uvolnit. Zkoušet. No, prostě tak.
Hezký den. Zhruba před měsícem jsem volala, že jsem během půl roku ztratila dítě, miminka i prenatálu. Kancelčina rada vycházela z toho nebrat tuto záležitost osobně. Mám k tomu dvě otázky. Jak nebrat tyto věci osobně, když nám bylo dáno zcela jedinečné individuální tělo a zcela jedinečný osud? Za druhé, na čem jiném tedy může být postaven kvalitní manželský nebo partnerský vztah, než na společných potomcích? Ohoho. V neposlední řadě bych Marcelku poprosila, jestli by se mohla vyjádřit k tomu, proč sem některé duše přichází na tak krátkou dobu, že se třeba ani nestačí narodit? Děkuji, Lenka. PS, omlouvám se za obsáhlost do dotazu, nicméně toto téma je pro mě velmi palčivé. Ta poslední otázka už byla zodpovězená, ale může být po druhé. První dotaz teda? Jak nebrat tyto věci osobně, když nám bylo dáno zcela jedinečné individuální tělo a zcela jedinečný osud? No, tak tomu osudu. Tak je osud nebo není? Je i není. Tak, když si to budete myslet, tak se budete zdržovat v úrovni duality a tam se vám to bude jevit, že ten osud je. Když je jenom přítomnost a tvoří se všechno v přítomnosti, jaký osud? Jak můžou být ty věci dané? Když je tolik možností a reaguje ten princip života vždycky na to, co pro tu chvíli v zájmu celku je potřebí. A nikdo o tom nepřemýšlí. Prostě ta možnost se adekvátně se vytáhne, nebo se jako magnet přitáhne vlastně v té přítomnosti a je použita ta možnost. Tak jaký osud? To není, že ta rodinka budou mít děti a ta rodinka děti mít nebudou. To není o tom. To není o tom, že tady tihleti budou nemocní fyzicky a tady tihleti budou zdraví. To taky není o tom. Ale když si to myslíte, tak si to takhle tvoříte. Tady tyto otázky vyvírají z té bolesti, z totožnění s bolestí, že tady k tomuhle došlo, že nemohu mít vlastně ty děti. Když se na to podíváte a podíváte se do přírody, tak ne každá samička toho daného druhu má potomky. Nemá. Všechny laně mají potomky? Vůbec ne. Není tomu tak. Taky k tomu nedochází. To uvnitřňování, neboli ten vědomý pozorovatel, právě spěje k tomu, to je to odosobnění, jak ona píše, jak to nebrat osobně. Nejde to, že ona si řekne, prostě nebude mě to bolet, zapomenu na to. Ne, to není o tom. To je o tom, že ona si uvědomí tu bolest, uvědomí si, že to bolí, cítí smutek, tak třeba tělo pláče, možná cítí ještě jiné pocity, vědomě si to uvědomuje. A když si to vědomě uvědomuje, už je to od osobnění, protože je tu někdo, kdo si to uvědomuje. Takže to je vlastně to neosobní vnímání a osud. Tak, jak to bylo vysvětlené. Přítomnost nezná osud. Druhý dotaz o těch miminkách. Na čem jiném tedy může být postaven kvalitní manželský partnerský vztah, než na společných potomcích? No, tak proto potom je ta bolest ze ztráty potomku. No, tam je ta představa, velká představa silná, že na tom stojí vztah. Vůbec ne. To jsou představy. Vůbec ne. Naopak. Jak to krásně je vidět, že v poslední době, už je to možná rok i dva roky, se setkáváme s Romkem, že volají do chaloupky partneři a říkají, je to normální, Marcelko, že my nemáme potřebu mít děti? A bylo řečeno, úplně v pořádku.
spíš nasloucháte tomu, že opravdu ta matička zem ať není přemnožená, tak to cítíte dobře, vnímáte to dobře. Prostě nemáte potřebu a necháte to vlastně tam, kde ta mysl tu potřebu ještě má, tak ať ty děti mají. Takže to vůbec není postavené na dětech a většinou, když ten vztah je postavený na potomcích, tak brzo končí. Jak to, že jsou děti a oni rozpadají se? A zpočátku říkají, budeme mít dvě děti, tři děti, mají představy. A pak ty děti jsou ještě malé a už od sebe odcházejí. Jak to, že jak je to možné? No, protože padla ta představa. No, touha se naplnila a už to... Samozřejmě. Teďka už jenom ta realita, že vydělávat. Tak. Karáňčí zlobí. Ne. Přece pojítko mezi těmi dvěmi je přece láska, jenomže to je právě to, že ta láska je zaměnována vyloženě jenom za sexuální vlastně. Že to je láska, ten sexuální akt. Ne, to je jenom funkce samotného vědomí, neboli chcete program samotného vědomí. Ale láska je úplně něco jiného. Tak jako hlad, tak je tady funkce rozmnožovací, je velmi příjemný. A je to normální program samotného vědomí, takhle je to tělíčko naprogramované. Pak je tam ještě dotaz, jak to, že ta... Proč některé duše přichází na tak krátkou dobu, že se nestíhají ani narodit? No proto, aby tady vznikly tyhle ty otázky a aby bylo pochopeno, o čem to je. Že ten život postavit na tom, že to dítě mě udělá trvale šťastným, tak je velké rozčarování. Tam stačí. Stačí k tomu tématu? Ano? Já bych k tomu řekl, že tady nastává problém, že ti, co nemůžou zajistit dětem záření nějaké, tak jich mají třeba více. Ano. A pak ty děti můžou být problematické. No, však teď proto bylo řečené, že ne vždycky to dítě přináší to, co si někteří myslí, co to dítě přinese. Jsem chtěl říct paní, že ať je ráda, že je tento případ, že zase má víc peněz, má víc, jakoby na ní samotnou zůstává víc. Ještě když má někdo 8 dětí, tak je, a nechtěl je třeba nějakej, že jo. Když to budeš se dualit, tak... Ten trpí mnohem víc, protože musí živit a já nevím co, a on je třeba nechtěl, že jenom prostě přišel domů. Třeba jste dualit, ano. Třeba vždycky těhotná, že to nemůže, že? Je to naopak prostě. Tak ten člověk trpí mnohem víc, protože musí se o ně starat. Nemá nic, že komu se berou, pak je, pak skončí jako bezdomovec. Co je to láska? No, je to stejné, miláčku, jako když nejde vysvětlit, co je to ten stav. To opravdu nejde vysvětlit, co je to láska. Láska je v podstatě všechno. Všechno. Všechno, co se děje v projeveném světě, protože všechno je vědomí. A vědomí je láska. Takže všechno, co se děje, i tady tohleto, že to malé děťátko v tom bříšku vlastně končí funkce těch brýlí 6D, tak to je láska. To je láska. Všecko je láska. Láska, to je ten po sebe záchovy. Láska vlastně zahrnuje všechny programy samotného vědomí. Takže všechno. Všechno, co se děje, je láska. To, že řeknete, dobře, a ta válka, to je láska? Ano, je to vyrovnání toho boje za mír. Ale víš, co by se dalo vysvětlit, co láska není? A vyjmenovat teďka ty věci, jako chtíč, to a tady tyhle. To je také láska. Je, ale jako... Je to ta lidská. Je oděná tak, je zmutovaná, představí. je oděná do něčeho jiného. No. Vždycky je to ego, zdroj ego, já to pozoruju, ty lidi, jo. Proto si ti bohatí, ten sportovec si musí vzít tu modelku, protože je na té úrovni, jsou tam ty ega, prostě jinak by vlastně nemohl milovat, že není.
jeho údolí. Teď se hezky dotkl takového zažitého tématu, kdy hodně se poukazuje, jejda, jak to bylo hrozné kdysi, kdy vlastně byly ty kasty a musel si vzít jenom, je to pořád. Je to pořád, akorát je to přes ty ega, přes ten majetek a tak. Nic se nezměnilo. Ta dualita je pořád stejná. Samozřejmě to taky. Přesně tak, a je to taky v pořádku. Naprosto. A celko ta touha těch ženských, to teda zkrátím, mít děti, to je úžasná věc, která vlastně původně pramení z toho principu zachovat smyčku. Po tu dobu je to fantastický, ale jakmile se na to nabalí už víc těch myšlenek, to plánování, tak teda tam začínají ty první problémy, což je taky v této úrovni běžný, ale je tady nám dána ta úžasná možnost to prohlídnout. No, to je právě ta krása, jenom bych to shrnul ten dotaz, že se nikdo nemá za co stydět, nebo naopak se tím prochází hodně žen. Ano. A je to teda... A je přirozená v té dualitě. Ale je to pořád ta touha, kterou jsme tady hovořili, že pořád je to vlastně touha po sobě samé. Ale ta žena, když vlastně neprochází ještě tím mateřstvím, tak ona neví, že jí to trvale neuspokojí. Ano? To mateřství je úžasné, ale neuspokojí. Tak. A je to stejná jak touha po partnerovi, nebo touha po hojnosti, touha po cestování, touha, to je jedno. Touha být úspěšný. Může to být třeba tak, že některý ty touhy, který má člověk k ním tendenci větší, tak si třeba jako ještě neodžil a tam byl ostatní. Ne, není to úplně o tom očitit. Vy si nemusíte odžívat, protože ty touhy to jsou nekonečné. Spíš dochází k únavě těch tužeb, že tě opravdu jako neuspokojí. Prostě u někoho je větší touha po partnerovi, u někoho je větší touha po dítěti, u někoho je větší touha, vůbec není touha po partnerovi, ne, je touha po slávě, po úspěchu, partner by byla překážka, co když by to byla konkurence a tak dál. Jo, takže ne, prostě po cestování, něco dokázat. No a ty tendence k těm různým touhám, tak to dělá to ego, který se nějak vytvořilo. Je to spíš, s čím ty se vlastně totožňuješ, protože mysl ti nabízí různé představy. A teď záleží, s čím ty se totožníš, s jakou tou představou. A ty tendence v podstatě vy odžíváte ve svém podvědomí spousty příběhů. A ono je to propojené. Takže ono to ovlivňuje každou tu úroveň, stejně jak když už je potom touha po sobě samé, tak ona zase ovlivňuje ty ostatní tužby i v jiných úrovních, že najednou ten člověk si říká, ale já můžu mít partnera, já ho klidně budu mít, ale nemám tam tu touhu. Bylo pochopeno v jiné úrovni. A ten člověk vůbec si to nemusel odžít v jiné úrovni. Ale že to je někdy až tak jako nevědomá prostě... Jako ten magnet, že člověk ani nemůže nic prostě udělat. Ta touha tak je. Kdyby to nebyl magnet, tak to není touha. Může udělat, může vědomě tím procházet. Nebude odmítat tu touhu a bude ji vědomě procházet. To je stejný, jako s tou myslí na začátku, to je vlastně pořád to stejný, že vlastně jakmile zase ta osobnost jakoby uhne a stává se opravdu tím pozorovatelem a ví, že tu mysl může jenom používat, což je to tajemství, tak vlastně ten postup platí na jakoukoliv touhu, na jakoukoliv emoci. Ano. Ten princip je strašně jednoduchý a stejný na všechny tyhle ty věci. A je naprosto stejný. Je to recept na všechno. Ve starém baráku a budu vedle milionářské čtvrti, tak přeci budu mít touhu. Když se budeš zdržovat jako pozorovatel v dualitě, tak ano. A když tam není nikdo, tak to vůbec, ta myšlenka vůbec nepřijde tady o tomhletom. Vůbec ne. Já
Vůbec to, tam totiž, ty jsi tou hojností pak, takže tam není touha po něčem. No vidíš, a zase jsou lidé, kteří to měli opačně, my jsme to měli takhle s Romkem, že když jsme se poznali, tak první bylo, tak Marcela říká, miláčku, ale co nejmenší bydlení, co nejméně věcí a nejsme tím otrokem. Jo. Jako, my jsme se na to zase dívali, jak jsme viděli ty honosné baráky, říkám, chudáci. No. Je to zase, taky to nebylo jako v té rovnováze, ale prostě my jsme to zažili takhle. Si to zažil, já jsem to zažil, aj velkou vilu, aj malý byt. Když si to všech zažije, porovnáte. Není mezi tím rozdíl. Má to svoje plusy, minusy, tak. Tam si můžeš sednout na zahradu, ale zase makáš. A v tom bytě zase máš furt klid, sedíš u počítače, všechno se topení, tak, topení. Všechno máš. To, máš to je právě to fajn, že tady se vám právě ukazuje, aby vám naskočil ten stav. Vy ho nemůžete, vy nemůžete si říct tak a teď budu mít ten božský stav, to není možné. Vy můžete akorát vlastně navodit ten stav toho vědomého života a ten stav tam opravdu sám naskakuje. Jo, sám vám vlastně naskočí. No a to je vlastně vysvobození tady od všech těchto otázek, od všech těchto řešení, od naprosto od všeho. No tam... Ano? Dalo by se říct, že nejvyšší skutečnost, když Bůh, nebo jak to teda nazvat, v sobě obsahuje nějaké základní, zase i to mě řečeno, aspekt, nebo ta nejvyšší skutečnost, má aspekt vědomí, bytí čistého, lásky, ánandy, čili blaženosti, inteligence nebo moudrosti, a jejich mnohem, mnohem víc těch aspektů. Tak a teďka, samozřejmě, nevědomý člověk žije v tom oddělení od toho celku, od té nejvyšší skutečnosti, a tudíž samozřejmě touží potom získat právě tady ty aspekty, o kterých se mluví. Radost, lásku, vědomí, život, plný život a tak dále. A brání mu v tom jenom to, ta oddělenost, což je vlastně teda nevědomost a ta touha je, jo, jak jsem teďka říkal, se snažíme zjistit, jak teda se dostat k té opravdové radostné lásce, tak pokud se ta touha nebo to úzko prsím, jak bych to řekl, zaměření zruší, tak z té skutečnosti najednou se projeví nebo k nám, já nevím, to říct, dostane tohleto všechno. A můžu třeba říct, co se týče vás, když to tady bylo zmiňováno, no, tak tu zkušenost, nebo jak bych to řekl, ty lásky, nepodmíněné lásky jsem teda taky zažil mnohokrát, jo? A to opravdu, to se nedá popsat, protože to je láska, která je naprosto nepodmíněná ničím. Ale vzniká... Ale vzniká otázka, jak chceš tu touhu zrušit? Když ta touha je program samotného vědomí po sobě samém. Ta touha souvisí s tím stotožňováním, ubýváním, anebo nevědomostí. Tak, výborně. Takže zase je to vlastně o tom pozorovateli, že si uvědomím tu touhu, ale nepotlačuji ji, jsem si ji plně vědomý. A pak se ten proces děje sám, tak jak si vlastně říkal. Protože když vy odmítáte tu touhu, tak je to stejné, jako když se stotožníte s tou touhou. Jo. Když jsi prozřela, za prvé, v čem se život změnil nejvíc? Když je ten stav...
No to je právě to, co nejde říci slovy, protože cokoliv se o tom řekne, proto se vám řeklo to přirovnání, jak jsme stáli na tom chlebu, protože vy si uděláte představu a ona bude mimo, protože to je jenom představa. Prostě to je život, no tam není nikdo, kdo něco řeší, všechno se řeší. Není tam nikdo, kdo se rozhoduje a přitom je tam rozhodování. Není tam nikdo, kdo něco, no prostě to všechno se to děje. Všechno se to děje samo. Ha, teď byste možná řekli, jak samo, tam je taky nepochopení, to jako mám pořád ležet v posteli a ani nehnout prstem, to všechno půjde samo, to je nepochopení, to, že to jde samo, to znamená, že vůbec o tom není přemýšleno, ale ta myšlenka přijde, když je potřeba pro tu danou situaci, ale ten mechanismus funguje sám o sobě. Možná, že by se to dalo přirovnat k prenatálu, co proto ta maminka dělá, nebo ten otec, aby se ten plod zdravě vyvíjel, aby opravdu přesně v tom týdnu se začalo vyvíjet, srdíčko začalo tlouct, plíce, aby se vyvíjely, prstíky, ručičky, aby prostě ty buňky prostě vytvořily. Buňky nevytváření, oni jsou taky vlastně nástrojem té myšlenky světové mysli, ale aby se vlastně ta funkčnost toho tělička, těch brýlí 6D vlastně zdravě vyvíjela. Tak co proto ta maminka dělá? Musí o tom přemýšlet, tak teď třetí týden, prstíky, roste, prstíky, teď nechtíky, teď vlasy, srdce, kůže, jo? Tak. Ty brýle, teď jsem na něco zapomněla. No. Děje se to samo. Ale ta maminka jí, pije, vitamínky, klid, pohodička. Tak by to mělo být. Ano? A těší se na to miminko, na příchod. To je všecko. Děje se to samo. Takhle funguje život toho stavu. Takhle funguje. Ale ono se to děje samo vždycky. Vždycky za každých okolností, akorát... Máš pocit, že... Tak, že proto něco. Proto něco děláš. Ano. Že to stotodění, tak máš pocit, že ty si za to odpovědný. Odmítáte, přijímáte. Ale zase je to fajn, že na tom zase můžete vidět, jak to funguje. Jak to funguje v té dualitě, neboli v té úrovni, v tom stavu nevědomosti. A zase, jak je ten stav, který je, tak tam už... Tam už je to tak, jak na tom chlebu. Za druhé, je změna jen pozitivní? Ne, tam neexistuje pojem pozitivní a negativní. Tam to není ani takhle vnímané. Stejně jak nemůže být řečené, když jste na těch horách, můžete říct, je zavračené? Jo, to je pravda, tam je plno mraku. Můžete říct, je úplně jasno? Jo, je úplně jasno, obojí zároveň. Takže ani pozitivní, ani negativní, ono je to zároveň. Přesně jak na těch horách, zároveň. Oblačno a zároveň jasno. Ještě bys měl pro úplnost říct, že chleba není pecen chleba, ale kopec malé fatře. Jo, je to kopec malé fatře. Já to taky neříkala chleba, ale chleb. Jo, chleb jako slovenský. Vidíš, no? Já jste mluvili o chlebu, no. Tak je to hora, je to hora na malé patře. A za třetí, jak to ovlivní vztahy partnersky k dětem obecně? To není přemýšleno, tam nikdo o tom nepřemýšlí, jestli se něco ovlivňuje, tam se všechno děje tak, jak se dít má. To je úplně nepodstatné, tam vždycky se přece něco ovlivňuje v té přítomnosti navzájem zájmu celku. Vždycky se to ovlivňuje, ale v zájmu celku. Ale není řečeno jak. V zájmu celku. Takže to se nedá říct, jako... No vždycky se všechno ovlivňuje, celá příroda, všechno ovlivňuje ten celek.
Každá možnost. Vždycky je to ale ta možnost vybraná v zájmu celku. A navzájem působí pro rovnováhu, harmonii. No co chcete vidět víc? Stačí takhle? Že tam není strach. No, půd sebezáchovy normálně funguje pro tělo. Ale strach tam není. Není z čeho. A poslední psaná na papírku. Jak se vám daří, Marcelko a Romku? Dobře se jim daří, mají nový mikrofon. Zase jedna touha naplněná. No to, že to jde samo, tak Tomáš, jak se dotkl těch mikrofonů, víte, že vlastně poprvé to bylo, kromě teda Gabinky Filipa, ale tam jsou vždycky mikrofony, vlastně použité, to jsme měli ale půjčené v Praze, ale takhle nějak to funguje, že to jde samo, to ne, že by vám to přišlo, že tam to musí být, vůbec ne. Prostě jsme měli akci s Gabinkou Filipy v Ostravě a večer předtím najednou, kdo jste byli jednou na Morávce a odešel hlas tady v těch brýlích, že prostě hlas nefungoval. Nefungoval přesně týden, přesně, a loučili jsme se a byl úplně normální. Jo? Prostě a to byla, opravdu to bylo fajn, protože bylo to takové hodně uvolňující pro všechny přítomné, protože Romik teda překládal, že šeptat šlo, tak vždycky odpověď se mu pošeptala do ucha a Romik přesně odpovídal, protože opravdu někdy komicky mu přijde prostě taková komická připomínka, tak mu se řeklo, ale to nemusíš překládat, ona hlas, to nemusíš překládat, tam ty slova, tak jsme se opravdu hodně nasmáli. No a tam teda odešel ten hlas, tak jenom se Domkovi řekl, no tak to prostě bude tak, jak to bude, prostě. No ale tam byl mikrofon a zjistilo se, že když se mluví úplně tiše, tak oni slyší úplně vzadu, úplně v pohodě. Ona to nějak ještě zesílila, takže normálně se šeptalo do mikrofonu a slyšeli všichni. No potom hlas naskočil, spali jsme u Radušky Ivanské a na druhý den byla Praha. A ráno, jak jsme se probudili, tak najednou jenom sýpání a jenom ha, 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 hlas zase není. A tam bývá hodně lidí, je to taky velký sál, takže ti vzadu, to se muselo vždycky hodně křičet, aby vzadu slyšeli, někdy i tady se hodně křičelo, v těch menších sálech se to nepoužívá. No a zrovna tam, kde jsme byli ubytováni, tak ten syn od Radušky, tak on dělá muziku, takže má mikrofon, všechno, takže on říkal, no tak nic, není hlas, tak máte tam seminářek, tak já vám učím, tak to samo šlo. No a teď se tam použil ten mikrofon půjčený, no a to bylo skvělé, protože se úplně potichu do toho hovořilo, takže hlasivky nebyly namáhané a všichni slyšeli, i Marcelka, která byla v chodbě, říká, to je úžasné, nikdy jsem neslyšela a teď jsem byla v chodbě a všechno jsem slyšela. No, tak se koupil tady tento aparát a tam, kde je více lidí a je velký sál, tak se používá, slyšíte i vzadu. A nemusí se křičet. Tak jsme přišli k mikrofonu. Kde šlo to samo. Takže vidíte, někdo by řekl, jak je to možné, že brýle 6D selhaly a nebyl hlas. Jak to? Vy to má být přece. No, vidíte, díky tady tomuhle je to teď zase jednodušší. A tak to funguje. Pokud máte ještě nějakou připomínku nebo dotaz, ústně na papírku už jsou vyčerpány. Dneska zase jste si hezky všimli, že to bylo pořád o jednom a o tom jedno téma. Tak jak to vždycky bývá. Tak se můžete poptat. I Romka. Romka necháváte odpočívat. Ano. Ta Romek, to je přezdívka a vzniklo to jako zpříjmení, že se jmenuje Ludovít Romančík. Takže on,
kamarádi pro zjednodušení jsme si říkali Romek a vždycky to tím začátkem toho příjmení. A to se tak ujalo, že vlastně mi nikdo jinak neříká než Romku. Děkuji. A ještě jeden dotaz. Když máte velice bohatou tu činnost tady těch výjezdů a toho, co děláte, taky přijde stav únavy, vyčerpání u tebe na celé? Ne, pan ani u Romka. A se nezaznamenalo, že by někdy řekl, už jsem z toho unavený. A to opravdu řídí dost velké vzdálenosti. Včera jsme u Mirečky právě řekli, Marcela mu říká, ty už si řidič z povolání. Ne, unava nepřichází. Ale možná bych chtěli slyšet tvé pravé jméno. Jo? Aha, jo. Už nebylo slyšet. Protože pravé jméno je já jsem. Ano? Pak se potkala se s někým dalším, kdo je v takovém vztahu jako suchy? Na to se často ptáte. Ono se na to hodně těžko odpovídá. Totiž, stejně jak nelze odpovědět, jestli tam bylo zamračeno, nebo jestli tam bylo jasno, obojí bylo zároveň, tak z pohledu toho stavu jsou všichni tím stavem, protože oni opravdu jsou. No, že není aktivovaný, to je úplně jedno, ale jsou. Z pohledu duality nikdo. No nikdo z pohledu duality? Nikdo. Tak už si to proberte, tu odpověď, jak chcete. Z pohledu duality není ani Marcelka? Ne. No samozřejmě z pohledu duality. Jak by to mohlo být? Z pohledu duality to není možné. Dá se něco říct po stavu, kde nejsou ty brýle 6D, když se řekne nasadili brýle 6D nebo nasadili se brýle 6D, tělíčko jsou brýle 6D, je to tak? Tak dá se něco říct o tom, kde ty brýle 6D nejsou nasazeny? Je to o tom stavu? Nebo? Je hodně dimenzí. Jsou to jiné příběhy, jiné fantazie, ty světové mysli, které nemají tady s tím vůbec jako nic společné. A nedá se říct, že kdyby tam nebyly brýle 6D, tak by ta dimenze nebyla vnímatelná. Jasně. Takže oni tam jsou vždycky, ale jsou úplně jiné. Úplně jiné. Pro každou dimenzi jiné brýle. A vůbec tam nejsou třeba těla. Jasně. Vůbec. Je to úplně, je to třeba založeno na akci jenom přitažlivosti, odpudivosti, nic víc. Tato dimenze, vrátíme se, protože teď momentálně běží tady tahle ta dimenze, tak je fakt velmi, velmi pestrá. Protože tady tyhle ty brýle jsou proto určené, že můžou vnímat tuto fantazii světové mysli tak pestře. Ale kompletně všecko je to mentální, je to jenom informační vlastně záležitost, jako celé, úplně celkově, není to vlastně tak, žádná tak. Hodná, nebo stejně, tak. No není, je to všechno iluze. Všechno to bylo řečené představivost. Tak celko, dalo by se vlastně, jakoby, když hovoříš o těch dimenzích a vlastně všechno je vteď, jo, tak dalo by se o tom jako hovořit nebo představit si to tak jako fraktál obrovský, že vlastně se větví neustále v tom jednom jako prostoru. Ano, a ano, ale právě těmihle brýlemi, jakoby 6D, proto byly použité ty brýle 6D, můžou vždycky vnímat jenom vlastně ten jeden příběh, ale běží i ty ostatní. A vy byste se mohli ptát, to už ale o tom taky bylo vám vlastně vysvětlováno, že jak je to možné, že vždycky vnímám jenom tuhletu dimenzi. To říkáte i v těch jiných příbězích, tady tohleto. Když vám běží, paměť to je, která zceluje jakoby to do jednoho tady tohohle příběhu, ano. Ale mezi tím probleskují jiné příběhy i teď, jenomže vy to těmi brýlemi 6D nezachytíte. A když to zachytíte, tak se vám, to jsou ti, co třeba najednou vidí, že mají jiné oblečení, v jiné době vypadá to tam úplně jinak, to máte i vy třeba někdy tady tyto vsuvky těch jiných příběhů, aby ta mysl pochopila, že to opravdu funguje jinak. A je to vlastně, že ale tento příběh se vytrací a je vnímaný jenom ten
není možné dva příběhy vnímat najednou těmihle brýlemi, vždycky jenom ten jeden, ale to je vždycky krátká doba, vsuvka, že zachytíte, ona se jakoby roztáhne, vnímáte ten jeden příběh, to se zavře a zase tady tento příběh je takhle plynulý, že se vám to jeví, ale tam normálně probleskujou všechny příběhy. A dalo by se vlastně ještě tohle z toho vztáhnout teda i na ten objektivizovaný svět? To znamená jakoby ty obrovský planety a na druhé straně ten makrokosmos jakoby, nebo mikrokosmos? To je všecko tady u nás, tady nejsou žádné planety, je to jenom informace. Jasně, ale vlastně... Neexistují žádné planety. Výborně. No. Ano. To vlastně dál pokračuje. A mně spíš šlo, jako jestli se to dá jakoby vizuálně, nebo... Ty brýle 6D, proto se to slovo bylo použito, to je geniální tady. Realita. Přesto Marcel tečou geniální slova. Protože je to jak kdyby virtuální. Já mu na to odpovídám. Je to vlastně, proto jsou to brýle 6D neboli brýle 3D, virtuální realita. Všechno, co vidíš v tom, je virtuální, je informační, je to jenom informace. A, takže i planety, když vidíš obří planetu, hvězdy, všecko, mikrokosmos je všecko přes ty brýle. Jasně, ale mně spíš šlo o to, jakoby, jenom asi to srovnání, jestli vlastně to jakoby... Jasně, nedá se to srovnat. Ta jiná dimenze, tam jsou jiný brýle. No. Vlastně jakoby to srovnání zase jakoby ty, toho těch fraktálů, nebo ty hloubky toho jakoby přítomného okamžiku, který se teda nějak jako zhmotnil v tenhle ten jakoby v uvozovkách reálný svět. Jasně, jakože to je matematická rovnice. Fraktál je vlastně, Marcelka možná neví přesně, co je to fraktál, že? No to je vlastně jakoby, že se jako rozvětuje jakoby strom vlastně. Se na druhou plus jedna rovná se, no a jestli konverzuje, to je fraktál. Moment, on se rozvětuje, ale zase se smršťuje. Ano, rozvětuje, smršťuje. Kde nejsou ty myšlenky, nebo tak se zase to jako, nevím, to se takhle. Je to prostě matematická rovnice, která vytvoří nekonečný informační svět, je fraktál, který se do nekonečna rozvětuje a se sebe podobný. Je to, ale základem toho je matematická rovnice, která se neustále počítá. Jakoby. Proto ten základ může být, této dimenze může být strašně jednoduchý. Ve skutečnosti je to může velmi být jednoduchý. Který se jenom neustále počítají dokola a generuje to tuto veškerou realitu. Velmi jednoduchý, je to fraktál. Velmi jednoduché. Jako když vlastně je ten stav, tak, je to vlastně tak ten stav, jak vnímá vlastně sám sebe, tak je velmi, velmi jednoduchý. Velmi. Ale nelze zase vysvětlit slovy. Nelze jenom to zase... Vlastně, no, to je vlastně asi... To, co... Tak by se dalo vysvětlit teda i to, že tady vlastně to vědomí pro ten jednotlivý, pro individualitu, se rozevírá a smršťuje. Ano, jakoby nádech a výdech. Zároveň ta pozornost, zároveň když všechny, ale teď momentálně do toho je ano, toho se otevře a smršťuje. Ano. Jako nejlíp se to dá představit, mladí jste mladí kluci, tak přes virtuální realitu a počítačové hry, tam to pochopíš, ne? Jako, co Marcelka říká, já to můžu říkat, proto já to říkám, protože jedině z toho jo, ty čistě pracuješ přes počítačové hry, virtuální realitu odpovídám a ona řekne výborně. No protože ty vlastně pracuješ s počítačem a mysl vlastně si vytvořil jakoby kopii, jak sama funguje. Tak vlastně tato, ty si to tato představa, ta kopie je tak dokonalá vlastně toho popisu reality, že umožňuje i odpovídat na otázky vlastně, jak to funguje. Já nic nepřijímám nikde, jenom říkám tak, jak to je, kdyby to byla počítačová hra a ono to tak je. Ono to prostě odpovídá tomu, přesně. Akorát ale to vlastně, impulsy, tak, akorát vlastně, že smysly. Tam no, není ten počítač, no. Není, jasně, no, není to jakoby ta tak, má, ale on tak. To je, ale je to tak. Něco jiného. Je to vlastně ten prostor. No. Ale vlastně to všechno jedno. Úplně. Ano, někdo se chtěl zeptat. Použít přirovnání, teda když je kusnou u počítačů, záleží, jestli tam teda teče pivo nebo neteče. Ano. A nejenom toto, ale vem si, že kolik programů je v počítači. Marcela teda s počítači nepracuje, takže jenom tak, jak z doslechu. Kolik tam je programů? A teď... A teď jenom na tom, jestli... Jenom na tobě. Tak, jenom na tobě, kde vlastně klikneš, kde dáš tu pozornost a vstoupíš do toho programu. Je to ale výborná otázka, kterou já řeším tam někde se Zdenou a tak a je to hodně, to řeším. Protože základem všeho, když uděláme počítač, který vygeneruje tento svět, to už dneska není problém, vygenerujeme celou země, kvůli celý planety a i vesmír,
a i s lidma. A tam si budu hrát, jakoby nasadím si brýle 3D, ne? 6D ještě nemáme, ale budeme mít, to není problém. To bude. To je jenom, že tam je paměť tomu a něco dalšího. To jo, to. Tak stejně, jasně, stejně tam vždycky bude nějaký proud, který to napájí. A takhle já chápu vlastně to vědomí. Že to je proud, který celou tu tvorbu, je to vlastně to, na čem to stojí, který to napájí a to nemá žádný vlastní vědomí, nemá to žádný vlastní osobní nic, je to jenom čistá energie a tím výpočtem, tím se z toho stává teprve to vědomí třeba individuálně. Ta mysl je prostě tak složitá, že tam vzniká to svoje. Individuální vědomí je vlastně to ego, ta ano, osobnost. To je, jako kdyby... to je ta, a to individuální vědomí, proto vlastně, když se zeptáte, jak to, že v noci v hlubokém spánku nevnímám ten pocit existence, tak je to proto, že je tam ztotožnění vlastně s tím projevem. Ano? Takže vzniká jakoby to osobní vědomí, které je spojeno s tělem. Toto je osobní vědomí, spojené s tělem. Když je vlastně ten stav, tak tam není to osobní vědomí, je to opravdu... A tím pádem i v tom hlubokém spánku beze snu stále to vědomí je stejné jako v bdělém stavu. Mezi tím jako vlastně není rozdíl. Ale není to tak, jak vy vnímáte to osobní vědomí. Jo? Je tam rozdíl. Jasně, to je něco jiného. Myslela jsi to jinak. Samozřejmě. Proto vlastně to přirovnání z toho projeveného světa, ani ta hora, co jsme říkali, že nahoře, no tak pro, tak není úplně přesné. Protože ten proud je tu opravdu stále. On není možné, aby se vypnul. On je stále. Ale ty vlastně, když se spojíš s tím projevem, tak ty sama si to jakoby vypínáš. Ne, že on se vypne někde z nějaké ústředny, ale ty sama. A nemyslela jsi to tak, že jako neklas tomu odpor, jako řeka proud a vlastně, když se budeš držet, to dítě to nakonec trhne. Jako plout s proudem života. To potom zase to přirovnání. Není úplně. To se kde si používá. No, proto vám bylo řečené, že vlastně ten stav je tady všude. To jenom to, že to je tak zažité ve vašich třeba myslích, že jsem přišel na setkání, kde je nějaký Romeček, nějaká Marcela a jsem tady proto, abych poznal, kdo jsem. To jsou ty mlhy, to jsou ty zmutované programy. Není tomu tak. Není tomu tak. Je tady ten jeden jediný proud. Chceš-li to takhle, jak jste říkali. Jeden jediný proud. Nazveme to vědomým, univerzem. Jeden jediný. A on není tady silnější než tam. On je stejný. To není, že někde je silnější, někde slabší. On je pořád stejný. Jenom... Jen když protýká s hlukem nějakých složitých informací, tak je z toho Tomáš. A když protýká jiným s hlukem informací, tak je z toho Marcela. Ale je to to samé. Je to to samé. Je to úplně to samé. Ale to, že ten pozorovatel, ten tam hraje tu klíčovou roli, se právě s něčím ztotožní, čili jako by se od toho odvrátil, prostě, ale pořád to tam je, ten stav tam je stále. Nemůže nebýt. Stejně jak nemůžete udělat nikdo chybu, to je další pro vás nepředstavitelné a v některých to vyvolá až odpor. Jo, jak nemůže udělat chybu? Nemůže. Všechno, co se děje, a dokonce z pohledu celku, pozor, vždycky, z pohledu celku, co se děje i v dualitě, je vždycky v zájmu celku. Protože vždycky to jde pro to vyrovnání. To je proto, že to běží jakoby samo celý ten děj vlastně celého toho světa, ty panáčky, ty lidi. A to individuální vědomí je jakoby iluze, která se na to jenom synchronizuje. Jak kdybyste si vlastně v kíně tak moc upli na nějakou postavu na plátně, že byste si mysleli, že vy ji řídíte vlastně, že teď jsem chtěl jít do lesa, protože ona jde do lesa, tak by vám jako, aha, já chci do lesa, no tak prostě, už byste se s tím tak ztotožnili, že byste měli pocit, že vy to řídíte. Že vy...
A to je, tohle je to samé. Ty programy jsou vždy zájmu celkově taky, ale na mě, který ty programy si vyberu. Přece, když to se ti zdá. To se ti zdá. To je ona je jenom nabídka mysli. No. To je nabídka. Dobře, ale pokud má třeba dvě možnosti, vyberu si jednou. No, to je právě ta iluze. No, a to je, ale to je iluze, že ty si to vybereš. V podstatě to je mechanismus, když to je nevědomé, mluvíme o nevědomosti teď, ano, nevědomé, tak to je iluze, že ty si vybíráš, protože tam je určitá tendence, určitý sklon té mysli a on si prostě vybere, je mu blížší ta možnost a on si vlastně vybere ten princip té duality, si vybere jednu možnost. Stejně se tak děje i vlastně v tom celku, že je spousty možností a ta přítomnost si přitáhne tu možnost, která je v zájmu celku. V dualitě si vybere v zájmu tvém. A když ten zájem prostě je jako způsobí nějakou újmu nebo něco, jak kdyby... No, protože to jinak nemůže být, protože to není v zájmu celku. Samozřejmě, když je to v zájmu tvém, tak je to vždycky v nezájmu potom toho okolí. Protože je to v zájmu tvém, to není v zájmu celku. To je ten rozdíl mezi stavem duality a mezi stavem tím... Nemůže. No ty neovlivňuješ, kterou si vybereš. Když už procházíš vědomě tím životem a jsi plně vědomá, tak to je něco jiného. O tom nemluvíme. Mluvíme o tom, když je tam ještě ta nevědomost. Takže ty si to vždycky vybereš v zájmu svém, ale to je nevědomost, to je v nevědomí. Ale stejně to dá jakoby vždycky rozpoznat, že to vlastně jako by není v té přítomnosti, ale je to nějaký přemýšlení o tom, nebo nějaká emoce, nebo návrat. Ale musí to ani být, to je prostě program, který tam se spustí. A dokonce to je vědecky změřený, ale málo kdo, lidi se toho tak bojí, jo, této informace, co teď řeknu, že ji vypustí hned z hlavy. Třeba toto, ta představa, že se sami rozhodujete, dejme tomu, že jsou tady dvoje dveře, levý, pravý, a tady budete. A já vám řeknu, ale přitom vám dám na mozek nějaký elektrody, budu to měřit na počítači a řeknu vám tady, rozhodněte se, kterýma dveřma projdete a projdete jako... No, jenže rozhodnete, no čím se myslí. Ano, a ona tady, paní si tady bude stát a řekne si, jo, tak pravýma. Ale už tady, já změřím na počítači, ano, na ten, že už tady se její mozek rozhodl, že půjde pravýma dveřma, ale ona si to uvědomí až tam, až o 3 sekundy, 4 později. To znamená, to běží samo. A ona si to uvědomí, se synchronizuje se na to, jako co se děje, vlastně to vědomí, to osobní vědomí se pouze synchronizuje na ten děj, co probíhá. To znamená, to je přímý důkaz vědecký, to existuje měření spousty, že neexistuje žádná svobodná vůle, tak jak si u lidí představují. Že by se rozhodovali, půjdu pravým a levým a dveřma. Já rozumím to, když třeba si vyberu, a je to teda zájmu. Už je to vybraný, už vteřiny to přeru. No vždycky, když je to dualita, tak je to vybrané, vždycky, že takhle dualita funguje, vždycky v zájmu toho jednotlivce. Té iluze té duality, vždycky. No, v té dualitě to není chyba, tam to tak funguje. Je rozuměno? Tam to tak funguje. Dualita funguje, že je to v zájmu toho ztotožnění s tím tělem, čili v zájmu toho jednotlivce. Kdežto, když je ten stav, o kterém jsme hovořili, tak tam to funguje stejným způsobem, ale s tím rozdílem, že v zájmu celku. Takže vy tu chybu nemůžete udělat v té dualitě, protože vy jste se jinak nemohli rozhodnout. To se rozhodlo taky samo, tam to taky funguje samo jako v tom stavu božském. Akorát na obranu lidí musíme říct, že to je tak dokonalá iluze, že opravdu jenom lidi, kteří už to fakt vědecky zkoumají takhle, jako v čistě, jako to, můžou to pochopit, že to takhle je, je to opravdu problém. Je rozuměno. To pojmout. Prostě to je taková, kdyby, že stejně, někdy je to o toho, protože člověk je ovládaný těma programama. Tak, je ovládaný těma programama. Je jak robot, jakoby, a myslí si, že není robot. Je to přesně tak, jak říkal Tomík, no. Že vlastně ta reakce je mnohem dřív to rozhodnutí té možnosti, než vy ji zaznamenáte a řeknete toto. Než vědomě. Vlastně to se jakoby to vědomá představa o tom se synchronizuje na ten děj v podstatě. A ze začátku jsme mluvili o tom... Protože to není stav přítomnosti. Ano, o tom půjdu. A čím více ta přítomnost, tak tím více to k sobě přibližuje. Tak, pak je to zároveň. Marcel, tak to má zároveň. Pak je to zároveň. No, ano, když je ten stav, tak je to zároveň. To je ten rozdíl. A pak je teoretická možnost to nějak teda... Proto to může být v zájmu celku. Že je to vlastně zároveň.
To znamená, tam je vlastně taková ta změna toho na té vědecké úrovni těch vln, když to tak řeknu, no, jako tý kvantový fyzice. Toho to je zaznamenání toho rozhodnutí. Počkej, žádná kvantová fyzika. A není slyšet ani z mikrofonu? Tyho jako sonda. Ne, že vás není slyšet. To už říkali i v Praze, takže zkuste mluvit hodně nahlas, aby vás slyšeli bez toho mikrofonu i vzadu. Nebo se trošku otočte vždycky, protože oni, když mluvíte dopředu, tak to není slyšet. No, můžeš zopakovat? Ne, no, že vlastně tam teda asi dochází k tomu, jak je to vlastně v té kvantové fyzice, že když vlastně se pozoruje ten objekt, tak vlastně tam dochází k tomu vlnění, že jo? A když vlastně, když to znamená pozoruje se jakoby myslí, a když se nepozoruje, nebo když se to vlastně jakoby nechá, tak je tam vlastně jako jiná úroveň, že jo? Takhle, toto je spíš, co ty říkáš, počkej, toto, co ty říkáš, Marcel se jako teda nezajímala někdy o tu kvantovku, ale to, co ty říkáš, tak spíš vysvětluje to, že bez pozorovatele nemůže být vnímaný žádný projev a není, ta iluze neběží. Ano, ona neběží, ale v podstatě nezobrazuje se. Ten obrázek se vyrenderuje jenom, když je potřeba. Jinak to není, to neexistuje, ten svět neexistuje. Protože když řeknete, to není možné, tak sami dobře víte, že když pozorovatel je jakoby v útlumu, prostě je vypnutý, tak je to ten hluboký spánek beze snu a vy můžete spát s očima otevřenýma a uši tam jsou, všechno, hmat tam je a přitom není vnímaný vůbec projevený svět, ani oči nic nevidí vůbec, není vnímané. Že ten pozorovatel je vlastně klíčový v tom vnímání té iluze. Já jsem to možná špatně řekl, že ne asi pozorovatel, ale spíš ta mysl, to znamená to přemýšlení. To vlnění může být zase symbolem té tvořivosti. Protože světlo je taky vlastně vlnění. Ti fyzici a původně tady ty nejnovější fyzikální kvantové a prostě je to složitý. To. Tak oni mají totiž ten problém, a to je tady ti špičkový, že si prostě bohužel už všecko jim nasvědčuje tomu, že to je takhle, že to je ta počítačová hra a oni to jakoby nechcou přijmout v sobě. Prostě oni to nepřijmou, proto se furt cukají a vymýšlí o kraviny, jakože jsou to vlny a částice. Ale už je jasný, že to je jenom ta informace a jenom ta matematická rovnice a tak, až, že to neexistuje. Já ale vlastně, jako když jsem byl právě ve tmě, tak vlastně mě tam najednou, když jsem byl v tom absolutním klidu, jako v tom vědomí, nebo prostě byl jsem v tom pozorovateli, v tom klidu, tak vlastně jakoby najednou jakoby se začalo jakoby, tak jakoby procházet, že v té tmě člověk vidí různé jakoby věci, jakoby světla nebo tak, ale najednou to jakoby to začalo. Jako ta energie je potom vnímatelná zase na vlastně díky tomu fyzickému tělu, že to můžete, tomu říkáme vlastně ty průvodní jevy, že to začnete vnímat. Dokonce kdybyste šli vlastně dál a ten pozorovatel by byl aktivní a bylo by tam vědomí sebe, tak za chvilku normálně začnete vnímat, že vlastně ten strom vůbec není jako hmota, on se začne normálně vlnit až a někteří mají ty zkušenosti, dali jsme tomu snad i do knížečky, do té druhé, že mají vlastně ten strom začal úplně být průhledný a první vlnění a že to je vlastně všechno ta energie. Je dobrý vysvětlit, jak se ten obraz skládá v té mysli. Že je tam ta složka té světové mysli, to je to, co jsi říkala, že když to vidí všichni stejně, tak to je z té světové mysli. To znamená, tenhle strom tady generuje nám světová mysl. A plus se k tomu superponuje, přidává obsah myslí individuální. To znamená, když někoho zhypnotizuju a řeknu mu, žádný stromy tady kolem nerostou, tak on se bude s náma dívat a uvidí všechno, ale ten strom vidět nebude. A přitom jasně, ale on uvidí dokonce i ten dům za ním, který my nevidíme. Je to jak počítačová hra, tenhle objekt odstraním z toho, z té databáze vlastně objektů, který se mají vykreslovat, vyrenderovat. A vykreslí se to bez toho stromu pro toho člověka. Takže v podstatě, jak kdyby se vzal, je to jak klasická síťová počítačová hra, kde centrální server nebo světová mysl generuje celou přírodu, planetu a tak dál. A k tomu ten individuální hráč si přidává svoje informace, jak hýbal myši, jak se v pozici prostoru a co dělá, plus nějaký seznam toho, co vidí, nevidí, to se superponuje a vykreslí. Tak přesně tak to funguje. A
Proto já musím odpovídat. Nejenom Tomíku, vlastně u té hypnozy, ale sami dobře víte, že kolikrát jste třeba šli ulicí nebo někde oči se vaše koukaly, abyste to fakt neviděli. Proto vaše pozornost byla úplně jinde. Dokonce ten člověk, podle mě, nemusíme ho ani vidět. Vůbec si ho nevšimneme a on se podle mě ani nevykreslí v tom zorném poli, když ta pozornost je zaměřená. Ale když by tam zaměřil pozornost, tak už to vidí stejně jako zase ten stěžení pozorovatel. Když se zeptáte, jak lze vlastně zakusit úroveň duality, na to se neptáte, to je zvláštní. Tak vlastně pozorností se vlastně, vždycky pozorností se vlastně dostáváte z toho stavu božského do stavu duality, tak z té duality zase vlastně díky pozorovateli může vlastně zase nastat ten přirozený stav, ten božský. To se taky děje samo. Vy disponujete v podstatě tou pozorností. Pokud je to ještě nevědomé, tak se za vás rozhodují ty programy, tendence, ty přání, tužby, představy. Marcinko, ale s tím vás souvisí to, že když se máme tu volbu, s čím se stotožníme, že? Jestli teda s tím z toho projevení světa nebo ne. Ale taky bylo řečeno, že prostě když se uvědomujeme, že to vlastně se neuvědomujeme my, ale je to nějakým způsobem, prostě to přijde. Jak to vlastně teda? Protože to první, co jsi říkala, tak to taky není o tom, že ty se rozhoduješ. To ty neexistuje. No? Je to tak? Ty je iluze. Ty jako to neexistuje. Takže kdo se tam potom rozhoduje? Zase jsme u toho, co jsme říkali. Buď jsou to programy duality, anebo je to samotné vědomí, a to jste vy. Ne jako vy. Jako je to ten celek. Aha. Ale takže ta svobodná vůle tam... Není. Ale když vlastně se to ve vás upomíná, tak ono to v té chvíli vám je říkané, vy se tomu jenom podvolíte. Jinými slovy, vy stejně jinak v té chvíli nemůžete. Je to tak? Vám se to upomene, automaticky jste si vědomi. Je to tak, když se to upomene? Tam už není ani žádný akt podvolování se, nebo... To prostě tak je. Než ta tendence mysli zase třeba stáhne tu pozornost na něco. Zase se to upomene. Takže to zase běží samo. První předpoklad je, že třeba ta lidská mysl je jakoby proto, jakoby už otevřená, ale teď to není přesný výraz, tak je, že třeba to s vámi jakoby tou myslí zarezonuje. Jo? Nějaká informace zarezonuje. Není to ani o víře, není to o tom, že třeba tomu rozumíte. To ani tomu nemusíte rozumět. To není o tom, že tomu musíte rozumět. Vůbec ne, ono je někdy lepší nerozumět, co se tu mluví. Jo, ale prostě v té mysli je to jako, rezonuje to s ní, je to příjemné, je to jako by řekla, jo, je to tak, ale kdyby to měla sdělit, tak neví jak, co je tak. Neumí to vysvětlit, ale prostě to rezonuje, je to tak. No, takže vlastně tam už v té chvíli jsou vlastně zase to naprogramování toho vědomí v té chvíli je aktivované, ono tam je stále. A není aktivované. A tímhle tím je aktivované. A proto často říkáte, my už nemůžeme jinak. Někdy nadáváte na to uvědomování. Jo, to se stává. Jo, nadáváte. Říkáte, bylo nám lepší tehdy, nevěděli jsme. Tak jim řeče, no tak se tam vraťte. My už nemůžeme. To už nejde. Není možný návrat zpátky. To je hybná síla, to je proud. Se sebe destrukce to za. Tak, někdy se člověku, když ten člověk je hodně na váškách a je hodně,
tak se mu řekne, ano, prosím tě, buď pozorností, jo, když, protože mu to pomůže. Jo, on si uvědomí, ano, já o tom rozhoduju. Takže někomu se to fakt jako pomůcka, perlička řekne. Teď to bude v nahrávkách, tak teď už tomu nikdo skoro nebude věřit, to bude poslouchat. Ale fakt se to používá. Ale v konečném důsledku vo Vánci vůbec o ničem nerozhodujete. Uvolněte se, to jde samo. Tam nic nemusíte, nic. Nic. Ale pro někoho je to strašně děsivé ještě to nic. Tak mu se řekne, no tak buď pozorností. A pozoruj. A on řekne, jo, to mi pomohlo. Ale to mu pomohla jenom ta představa. Že on to dělal. Takže ne každému se stejně odpovídá. To je taková Marcelčina finta. Je to finta. Aby ti lidi se hned nevyvrátili. Takže, takže máte aspoň tu pozornost. Tak se říká, čemu věnujete pozornost? Ono v podstatě to tak je, čemu věnujete pozornost, tím se ztrácíte. Ale čemu dáte tu pozornost? O tom nerozhodujete. Když je tam silný program, tak tu dáme pozornost. Ale berte to jako z toho lehkého. Podívejte, že to je právě úžasné. Teď máte šanci fakt všechno pustit. Když o ničem nerozhodujete, tak o co tu vlastně jde? Tak to nechte na tom, že to jde samo. Jak ten plot. Teď on nepotřebuje. To je vymysl teď medicíny a je v pořádku sono a všechno. Samozřejmě, jinak neumí. Věda doktorská, lékařská jde vpřed, je to v pořádku, v té dualitě to jinak neumí. Ale když si nebyly sona, kdy nebylo vůbec nic a ten plot stejně se vyvíjel, anebo se nevyvíjel, tak jak je to teď? Tak jde to všechno samo, není to letargie, vůbec ne. Je to stála nějaká aktivita fyzická, ale ne, že je tam někdo, kdo prostě, to je automatika, to jsou impulzy, jako nádech, výdech, jako ten plot, jako příjem potravy, jako vylučování, pocení, to taky neovlivníte. No, ovlivníte, když vlezete do ledničky, tak se nepotíte, zamrznete, ale přirozeně to všechno se děje samo. Teď vy si neřeknete teď tak a teď se musím potit, teď musím vypotit ty toxíny. No ne. Ale můžete začít běhat a začne se tělo potit. Nebo půjdete rychle do kopce. Nebo... No. Takže to všechno jde samo. A co nějaká jako svobodná vůle v postoji? Jaký zájem k tomu postoji? Co děje? Teď jsme to hovořili. Víš, co se za tebe rozhoduje? Ten postoj. Program. A ten dřív ti dá ten impuls toho rozhodnutí, než ty si to uvědomíš v hlavě. Ty si to uvědomíš už to rozhodnutí. Ale jaký k tomu zaujímu postoj? Jestli třeba odpor nebo... Na tohle. Zhovývavý. Zhovývavý. Ale to není teda volba. Víš, proč je to jedno, vlastně to je zase další soudek, víš, proč je to jedno, jak se rozhodnete? Je to úplně jedno, protože někdy přichází dva, jo, dvě možnosti, nebo i tři rozhodnutí, jo, nabídne. Je to jedno, jak se rozhodneš, protože když ty to nebudeš řešit, to své rozhodnutí, a rozhodne, je rozhodnuto, myslíš si, že se rozhodl, ale v podstatě je rozhodnuto, tak tím, že to je rozhodnuta, jde to samo, tak se to uvádí zase do rovnováhy. Ale jakmile ty to začneš řešit a dáš tam ten punc, špatně jsem se rozhodl, nebo dobře, tak tím směrem se to ubírá. Vytahuje se ta možnost, jaký punc se tomu dal. To já nedám vlastně. A zase to ty nedáš. Ty zase jsi zase tomu zhovývavý. Ke všemu jsi naprosto zhovývavý. V té mysli. V tom, co se děje v mysli. Nechytáš se na nic. Teď se vám to zdá, až úplně se vám hlava z toho točí, ale je to jednoduché. Je to život tak, jak teď se usmíváš. Takový. Přiblblé. Protože jak jenom zakusíte, a mnozí z vás už mají ty zkušenosti, že to jde fakt samo, tak... Pak zjistíte, že prostě se to ubírá nějakým směrem a vy zjistíte, jak je to nepříjemné, ale vy zjistíte, že to je nepříjemné ne v hlavě, na fyzické úrovni.
Vy to jedině si můžete uvědomit, buď je to příjemné, to jsou zase příjemné pocity na fyzické úrovni, nebo nepříjemné. Vy ten strach pocítíte jedině na fyzické úrovni, vy byste, že on je iluzí. Ta iluze stejně jak to tělo, tak proto rezonuje vlastně s tím tělem, protože iluze rezonuje s iluzí, tělo je taky iluze. Proto ty nemůžeš zachytit strach, abys ho mohl bez toho těla zachytit nebo identifikovat. Nemůžeš. V těle pocítíš strach. Na fyzické úrovni. Stejně jako radost. Nebo úlevu, pocit viny. To je pořád na fyzické úrovni. A jenom prostě jenom zhovívavost k tomu. Prostě to, že tělo ti ukáže, že tam proběhl nějaký proces mysli, tak on už proběhl. A fyzické tělo to jenom v tom čase projeví. Ale to už ten impuls byl dřív. Proto se vám stává, že třeba vy teoreticky víte, že se vám nemůže vůbec nic stát, jste vnitřně úplně v pohodě a dostanete se do míst, kde došlo k něčemu, co jste emočně prožili, a najednou zjistujete, že to tělo je stáhnuté, třese se, ale vy cítíte normálně v sobě ten klidový aspekt. A toto vám ukazuje, že ten impuls přišel dřív, než vlastně to tělo zareagovalo. Vy to taky, toto taky neovlivníte. Jak to, že to neovlivníš? Jde to taky samo. Vidíš to? Můžu něco poradit klukům tady? A pro muže a takhle mladší. Existuje výborný film Poslední Robocop, asi 2015 Robocop, kdo zná film Robocop. A tam vlastně on, je to sloučení robota a člověka a tam právě perfektně je vysvětlený, jak oni museli pro bojový účely ho jako oblafnout, aby si myslel, že je to jeho svobodná vůle, ale oni přitom použili výkonný počítač, který byl mnohem rychlejší než lidský mozek, aby on tím tělem reagoval, střílel a tak. Ale mu takto zapojili to tak, kde si jako do toho mozku před nějaký, aby on si myslel, že to byla, ono ten stroj už to udělá, to jeho tělo už vytáhlo tu zbraň, ale on si myslel, že on to vytáhl, protože takhle jedině vlastně došlo k tomu, že to považoval za přirozený a že to je jeho vůle. Jinak by to odmítl, že třeba někoho zabil nebo tak. Jako. A tam je to perfektně vysvětlený, celý film se věnuje jenom tomuhle, té synchronizaci, té svobodné vůle, to uvědomění si toho a toho, že to běží samo. Ale tam je to například jako stroje, vlastně té mašiny, kdy ten počítač rozhoduje rychleji, ale my jsme ten, to jsme my jsme ty počítače, my jsme ty stroje. Takže když se na to podíváme, tak není to odlehčení, anebo to ve vás vyvolalo pravý opak? Není to odlehčení, je to že... Prosím? Je to úleva. No, tak by to mělo být. Představa. Představa. V dualitě představa. Protože je tady jediná vůle a to je vůle života. Takže vlastně, když... Přítomnost. Jakože máme svobodnou vůli, tak to je jenom vlastně naše představa. To je představa, ale ta iluze té duality je postavená jenom na představách. Je tady vůle. To je zase zmutovaný program, ta svobodná vůle. Ale to je vůle života. Však někdy pozorujete možná, nebo vidíte normálně asfalt a tam normálně se prodírá život. Křehké, zlomili byste to hned. A jak je to možné, že to má tu obrovskou silnou vůli? To vlastně vyrůstí v tom asfaltu. Někdo se tam hlásil? Ano? Matřenko, chtěl bych se zeptat, jak to funguje, když se lidi samovolně uzdravují, ztratí se nálady? No, samozřejmě, proč by se nemohli samovolně uzdravovat? Romeček tady říká. Samovolně onemocní. Nebo samovolně onemocní. Je to různé. Může to vycházet z astrálu, z těch představ astrálu. Může to vycházet i z toho člověka, že opravdu k tomu uzdravení dojde. Může to být z té přítomnosti. To je různé. To máš stejné, jako když někdo řekne, jak je to možné, že ten se uzdravil a ten se neuzdravil. Kdyby to bylo jenom na tom samovolném uzdravování, tak se uzdraví všichni.
Ne, to se taky děje samo. Stejně jak říkal Romeček, samovolné onemocnění. Takže je tady ještě nějaký dotaz? A ještě k té nemoci vlastně spousta lidí, kteří onemocněli nějakou nemocí a udělali pro to všechno a stejně odložili tělo. A potom je tady zase skupina lidí, kteří pro to udělali všechno a se uzdravili. Prostě... Alebo pro to neudělali něco, tak... A taky se uzdravili. Možná vzpomínáte, Tomášku nedávno to připomínal, nebo to byl možná Jarek, kdy na ty první setkání přišla taková mladá holčina a no, tak bylo vidět, že opravdu něco prožívá, měla to vepsané ve tváři, takže diagnoza rakovina, to se mohlo být 18 tehdy a v takovém stádiu, že doktoři teda už nedávali žádnou šanci a ona vlastně přišla, to byly ty první úplně setkání, přišla vlastně spíš s otázkou, že to je nespravedlivé, kdyby tady byl Bůh, tak vlastně v takovém věku prostě nic, ne, jsem si vědoma, že bych něco špatného dělala, takové to klasické z té duality. Pro zrovna já, jinými slovy. No a tak na to jí nebyla dána odpověď a ona tam tak seděla bokem. No a pár z vás tam bylo. Já jsem tam byl a pamatuju si to perfektně. No, můžeš klidně říct. No, ona vlastně, já jsem nevěděl, že je nemocná, to jsem se dozvěděl až teď nedávno, vlastně od Marcelky. A ta holka prostě najednou tam se sklidnila, že byla meditace a najednou šílený smích, ona se nějak uvolnila. A to bylo úplně neuvěřitelná bomba, ona se tam válela po zemi, prostě celé tělo se jí takhle třepalo. Já jsem to i tenkrát fotil natáč, ale nemám to, asi je to někde na mobil ještě. Je to bylo fakt na začátku, rok 2014. A ta byla úplně zůstat takového stavu šíleného, že se celá třepala, smála, my jsme měli strach, že to není možné, že to může člověk vydržet. Úplně jak kdyby do ní pouštěli pravdu. To jste byli skoro poprvé, tak jo, no, pro vás to bylo. No, no, já jsem byl asi po třetí, ale tohle jsem nezažil. Ona dokonce na chodbu, pak se vrátila, ale fakt na zemi, ona nemohla ani stát. A pak teď jsem se dozvěděl nedávno, že vlastně ona tímto procesem, který tam proběhl, se vlastně asi uzdravila. A ona se smála celý den. Aha. Jak to začalo dopoledne, to už začalo u otázek, tak odpoledne už... Jo, ale tam jsme to měli jinak. Tam jsme měli otázky, pak meditace, tam začínaly meditace 3 minuty, 5, asi. Lidé nebyli na to ještě zvyklí dlouho sedět. Bylo to ve feritku mistku. Ne? Tak. No a ona se nějak prostě tam došlo k uvolnění a ona vůbec nevěděla, kam jde nic. Ona tam přišla v tom zoufalství s tím kamarádem. No a prostě smála se až do konce. No a potom ten kamarád nám říkal, že ona vzkazuje, že pořád prostě se, že už bránice si na to zvykla, protože zpočátku hodně bolela bránice, potom si už zvykla, že pořád doma se směje a pak měla kontrolu u doktora. A když tam teda byla, tak se smála, což to byl velký ten, a on si prvně myslel, že prostě jí... No, že to je vlastně z té nemoci. Jsem si myslel, že je svetovaný, jsem tam došla. Aha, a že ji teda pošle na psychiatrii a ona říká, ne, pane doktore, opravdu, mně to prostě připadá hrozně směšné i ta nemoc. A on to teda pochopil, že ona to řekla tak přirozeně v té přítomnosti a on jí říká, tak to je potom v pořádku a smějte se dál. No, tak ten nález tam byl pořád stejný, nebyl horší, říkal, ale je stejný a ona se tomu nálezu smála, jak on jí to říkal. Jo, prostě on, všechno jí přišlo neuvěřitelně k smíchu. Potom přišla po druhé, možná za 2, za 3 měsíce, to přišla do Ostravy. Tam to probíhalo stejně. Zase plazila se, smála a ona tam nám řekla, že to má ale už tak pořád od té doby. No, potom ještě po třetí přišla, zase se takhle smála, zase říkala, že to má pořád. A potom uběhla řádka let, nějak to prostě vyšumělo, ona se neukázala, nepřišlo to ani nějak se zeptat, nic. Až možná před 2 měsíci, 3 to snad bylo v Havířově, byl tam i Martinka a byl tam i ten kamarád, co s ní přišel před těmi 6 lety a teď taky tam bylo nějak o rakovině nebo něco prostě a teď ten příběh se vyprávěl a najednou, no jo Jarku, a co s ní je? A on říkal, ne, ona se úplně z toho dostala, ona bydlí teď někde v Čechách, snad v Praze, pracuje a ta holka je z toho úplně venku, vůbec nic, žádná jako rakovina, pomalinku to začalo ustupovat nějak, zlepšovat se samo.
A dostala se. Proč je to říkané? Protože Babišovi bylo řečené. A teďko, ti, co třeba mají tu diagnózu, tak si řeknou, jo, tak já se teď budu smát. A ne, to nefunguje. To už je záměr. To nefunguje. To má to samo. Samo, bez očekávání výsledku, následku, samo. Ona se prostě tak odevzdala asi v té chvíli, že, ten, že to tak prostoupilo. Já jsem si říkal, to bude vlastně tím klidem, se uvolňují ty endorfiny, něco se... Určitě. Je to jak kdyby fetová, je to stejně, jak kdyby si vzala nějakou drogu. Ale však ne? Ano, když se spojíte no. Se sebou a je to třeba hodně silné, takže no. Je to opravdu stejné, ono to působí na stejný, ten, tady na tu část toho mozku a tam se vyplavují endorfiny, no. Proto někteří máte takové vlaženostní stavy. Někdo to zase má jinak, ty průvodní jevy třeba v těle. Cítí proudy nebo elektriku, někdo nic a je to tak jenom ten klid, je to taky úplně stejné, mezi tím není rozdíl. Někdo zase říká, a těch je celkem nejčastěji, že se cítí jak ovíněný, jo? Že trošičku někdy chodí a když ho vidíme, jak jde z meditace, tak se musí někdy přichytávat si, trošičku je takový příjemně ovíněný. Takže a někdo nic, to záleží. No a ta holčina neměla žádné očekávání, nic, protože ona ani neviděla, kde jde. To byla kamarádka toho našeho kamaráda, no tak ji tam vzal. A tím, že neměla žádné očekávání, vůbec nic nevěděla, no tak seděla. To neudělala ona, že se uvolnila. Ne, to se dělo samo. Ale došlo k uvolnění. Přivedlo to do toho prostoru, kde to stišení vlastně k němu samo, dostalo. Prostě samo. No. Ona se to samo ví, co s tím máte sebou dělat. No. Tolik procesů vlastně v lidském těle. Všechny přece fungují sami. Vy nemusíte nic. Tak jak to, že v tom příběhu života tam máte zakódované, že proto musíte tolik udělat a pak jste z toho unavení? Že musíte tolik věcí stihnout? To je právě ta iluze té svobodné vůle. To je právě ta iluze. No. Tak. To je ono. Proto je ta hra tak jako poutavá, zajímavá, zábavná, že tam dochází k tomu, kdyby člověk už věděl, že to je opravdu jenom jako film, že to běží samo a jenom tak je to vlastně už vynudá. No. Taky možná, ne? Vem si, kolik lidí se dívá na film a prožívají emoce, okusují si nechty. Tak v tom stavu seš ty, že už víš, že taky. To takhle běží samo. Takže, ale vtáhnou se do děje filmu. Je to pravda. Víc zažaranej, víc zažaranej. To se to dá zažít i v kyně. Je to někdo, co jde z lehkostí v pohodě a někdo se to tak zažere, že třeba brečí to a nevím co. Tak je tohle je vlastně takový super kino. 3D, 6D. Můžu se jenom zeptat, já se vlastně na pana Vizuakovi vůbec nedívám, počítači si vybírám jenom třeba co jakoby mě zajímá, nejsou to žádné bulváry nebo něco takového a přesto se mi pořád děje, že mám v noci sní. Vidíš to? A já si vůbec nepamatuju ani co, není to ani z reálného jakoby života. A jsou to slátaniny, blbosti, a já jsem z nich unavená, protože v tom snu je řeším. Ale nevím, jak se mám na to jakoby podívat, abych nebyla třeba unavená, abych vstávala a řekla si jako, jo, tak prostě jenom tam se něco odehrávalo a mě se to netýká, já si to jakoby řeknu, ale nezabrání mě to v tom, že unavená, vidíš, ty jsi vlastně krásně doplnila k tomu tématu, taky se to děje samo. Nedokážeš s tím udělat vůbec nic. A je úplně zbytečné vlastně si říkat, to nepomáhá. Nech to být. Nech to být. Třeba nejsi unavená z toho. Třeba je unava úplně z něčeho jiného a jenom to tvoje mysl přiřadila tady k tomuhle. A to nemusí nic těch snů. No dobře, a když se ráno probudíš, tak o tom ale přemýšlíš. Cítím se unavená, já jakoby vstávám a jsou unavená. Jakoby a ještě jinak. Ještě jinak. Je tolik lidí, co mají hluboký spánek, dobře spí a volají do chaloupky, že se ráno budí unavení a nemají sny. Můžu to poznat? Ano, když jsem se dočetla, taky jsem se ráno podívala unavená, že je to nedostatek kyslíku, že si člověk ano. Vzduch, takže spolu, takže to nikdy, ale fakt tak. Otvírá pokoj přes noc, že tam máte. Ne, můžu
můžu k tomu, já se točím. Takhle, Miláčku, zkus se od toho odpoutat v tom smyslu, že si to budeš vědomě uvědomovat, co ti mysl nabízí, že to je jako důvod. Mysl ti nabízí vysvětlení, protože ona se tím pádem chvilku uvolní, když tam vlastně najde nějaký důvod. Nabízí ti důvod, že je to proto, že jsi v noci měla takové sny. Zkus jenom vědomě si to uvědomit, ale nestotožňuj se s tím. Je to přesně, jak ty říkáš, že tam může být spousty důvodů, proč to tělo, nemusí to být jenom tím kyslíkem, zase to může být něčím jiným, že to tělo je ráno unavené. Zkus jenom to vědomě akceptovat, že ta mysl ti to nabídla, to je všechno. Zkus to neřešit hlavou. No tak ti to řeknu, existuje nemoc, jmenuje se to spánková apnoe, já to mám na to dýchací přístroj. Když jsem to měl, tak jsem byl aktivní, ráno jsem se opravdu unavený, usínal jsem pořád. To je proto, že v noci prostě chrápeš, hlavně to mývají velcí moudní muži. Zástava dechu a prostě ráno se budeš unavená, vyčerpaná, vyřízená. A pomůže na to, že ti dají přístroj, který s tebou dýchal v noci. Prostě, teď jsem fit, svěží, jsem usínal. Práci, věc jsem se byl usnul. Ani nejsi takhle proti mě, jak jsi. Nejsem. Se ještě zhoršilo. Prostě to může mít úplně jiný příčiny. Ty si to jenom vysvětluješ. To ti bylo řečené. Teď to je právě to, že to může mít úplně jinou příčinu a ona ti vlastně může do cesty doslova přijít, ty o ní zakopneš, až nebudeš stotožněna, i když mysl ti to bude dál nabízet, ale ty prostě to necháš být, že je to tím. Dokud se s tím budeš stotožňovat, že to je tím, možná se tak to tam bude. Začni se o to zajímat. Nechrápeš třeba. Ono totiž ty sny taky nevždycky. Ale někdy ty sny jsou zase záležitosti opravdu těch jiných příběhů z té jiné úrovně, protože v podstatě to denní vědomí se jakoby uzavírá a otvírá se vlastně ve spánku to podvědomí. A tam vám vychází různé věci na povrch. Potom v podobě snu, když končí ten hluboký spánek. Unava těla nemůže souviset s tím podle mě, nebo může? Někdy může, taky to Miku, někdy může, ale vůbec nemusí. Zkus jenom vlastně si uvědomit, že tam ti to mysl nabízí a nic. Nech to být. Může mít tu apnoe, ani nemusí chrápat. Prostě přestáváš dýchat. No počkej, to zase třeba nemůžeš ve spánku, ale to je to jedno, co to je. Je to jedno, to by si zase nahradila jiný názor zase tady tím a zase. Tam jde o to, aby ses vlastně nestotožnila se žádným názorem, jenom vlastně si to uvědomovala, že mysl ti to nabízí, uvědomila si vlastně tu únavu a zkus nic s tím nedělat. Zkus to. A neočekávaj výsledek. A on ti mysl ti nabídne. Mysl ti nabídne, no třeba ti tady toto, pořád ti nabízí, už je to dlouho. Nebo třeba budeš vědomě tím procházet a mysl ti nabídne. Tak dlouho to vědomě pozoruj a nic, je to k ničemu. Zase nechte to být, tady tuto myšlenku, která přijde. Můžu, Marci, já mám takovou zkušenost, že když jsem měla nějaký, prostě řešila jsem v hlavě nějaký problémy nebo něco, tak jsem si před spaním pouštěla hudbu. A ta hudba mě odvedla od těch myšlenek. Já jsem se soustředila, to je jak meditace, když se soustředí člověk na dýchání, tak třeba na hudbu. Takže před spaním to slucháte, aby to bylo fakt hodně, jakoby, tak jsem zkoušela tuto metodu a vlastně ta mysl už si tak zvykla, že jsem vlastně se soustředila na tu hudbu a usnula jsem. Já nemám problémy, že neusnu. Já mám jenom s tím snem. Já spím jakoby takhle. Víš co, miláčku, takhle. Léčba šokem. Ty s tím neuděláš nic. Ale když jsme teď říkali, že ani tohleto, že to jde samo. Ale pokud je ti zatím příjemnější a blížší, že ano, ty o tom rozhoduješ, v pořádku. Jo, v pořádku. Pokud je to silnější zatím, jako u tebe, ne takové to je, tak jak tady říkali, to je super, tak nemusím nic, je silnější tady to, tak tu berličku si nechej. Je pro tebe v pořádku. Hm?
se zeptat ještě k těm snům, jak jsi říkala Marcelko, že to můžou být teda jiný úrovně, ale když jsou tam ty postavy jakoby tadyhle z toho světa, nebo co jak to říct, tak to může být třeba jako z nějakých představ, jak by to člověk chtěl. Představy, emoce, které třeba máte i potlačené, tak v tom snu vlastně to vychází na povrch. Můžou tam představit strachy, joj, tam toho je, co může v tom snu. Někdy může přijít řešení ve snu. I toto, to není jenom v tom snu normálně najednou vám přijde, aha, probudíte se, aha. No a ty jiný úrovně, to by tam nebyly tady ty postavičky, ne, který člověk jako zná. To ti zase může mysl dát do těchto postaviček. Může to být i z jiné úrovně. Zná vyloženě tady tyhle, tak to dá do těch postaviček. Může. Už je to, co mám. A ono je to vlastně úplně jedno. Tam jde spíš o to, abyste až tak moc se v tom nestrácali. Abyste fakt byli jenom, že si to všechno uvědomujete. A když se na něco chytíte, tak se vůbec nic neděje. Stejně se to ve vás upomene. Jinak byste nevěděli, že jste se chytli. Že ten pozorovatel se chytil. Je dobrý, jak ten sen je přesná kopie vlastně této dimenze, protože tam je vlastně, že tam lidská mysl malá vytváří zároveň ten snový svět, zároveň ty postavičky a zároveň je jakoby jednou z nich, jako toho pozorovatele, že je tam všecko. Vlastně. Je to, a je to přesná kopie tohohle, kde tomu ale říkáme světová mysl. Ano, souhlašeno, je to tak. To přesná kopie. A ještě jedna taková možná pro vás berlička. Byť všechno projevené je iluze, takže si vemte iluzi vesmíru. Kdo tam určuje ty dráhy, nebo co tam určuje ty přesné dráhy, aby nenastala katastrofa? Celý vesmír funguje a žádná svobodná vůle tam není. To by dopadlo katastrofou. Buďte rádi, že tady není svobodná vůle, už by tu lidstvo dávno nebylo. Vůbec nic. Ani není. I tu dualitu vlastně, i ona je samotné vědomí. Možnost, úroveň, stav, ale nikdo ji nemusí zakoušet. Stejně jak nikdo nemusí zakoušet stav božský. Nemusí. Jenomže to je právě to, že stále se chytáte, že mysl řekne, no a kdy už to bude? Chci jenom ten stav božský. To je jenom to, že to je stotožnění. Až tam tady toto, na to se nikdo nechytne, ale to je proces. A i ten jde taky sám. Až to bude, tak to bude. No ono to je. A ten teda podobný svět existuje na Zemi, nebo na jiných planetách jsou jiné bytosti, nebo to už jako vůbec? Neexistují. Takhle, Bobánku, všechno je iluze. Když ale by se stala z pohledu, jestli tam běží i iluze života, tak je paradox, že jestliže ty si ho tam vytvoříš tak jako astrální bytosti, tak pro tebe ty mimozemšťané existovat budou. A ty je dokonce budeš vidět třeba z tykadýlky nebo jako kosmonauti, nebo tak, jak si je vytvoříš. A budeš dlouhodobě vlastně s ním komunikovat, tak si je vytvoříš. A budou tě navštěvovat. Tak jako andělé. Život je všude, život je všechno, teď on je ve vás, vesmír je ve vás. Teď je v té světové mysli. Tak takhle. To je taková věc. Dějte se. Stačí takhle. To ne, jenom, že jako, to je asi, že by ten život byl na zemi, nebo to zase asi... Ale teď život je všechno, jenomže vy máte představu, že ten vesmír je mimo vás, že ten vesmír je někde tam, když se koukáte na ty hvězdy. Ne. On je ve vás. Je to jako, kdyby se dívala na televizu a tam by byl obrázek vesmíru s planetou, slunce a tak. A teď kdyby se stala, kde to je v té televizi? A hledla bys to za tou televizí, že? Že tam je ta díra někde a tam v dálce vidíš to slunce. Ale ono tam není, je jenom na té obrazovce, je to na, jako zobrazené. A tohle je to samé. To samé. Je to jenom zobrazený na obrazovce, která ale je vevnitř v tobě. Jakoby. Je v tobě ta obrazovka. Ale ty to vidíš jakoby venku, ale to je iluze. Takže
vlastně nic neexistuje reálně. To je jenom iluze. Určitě. Hlasitěji? Jo, že vypadává hlas. A... chceš mikrofon? Ne, nechci. Já jenom se chci zeptat, já teď zažívám vlastně stavy, kdy je tam teda, když jsem si vědoma, že nejsem si vědoma, že to není uvědoměno ve mně ta síla. Takže prostě třeba tápu, nevím a tak dále. Klasický, typický stav, prostě důležité, jo. No a potom nastanou okamžiky a záblesky, které jsou častější a častější teda, a teď se to ve mně rozumí. A teď najednou já vlastně vím, co mám dělat, ale už jenom konám, protože vlastně najednou se odevře milion možností a já prostě jsem si jistá, že to je špatně věřu, jako to. A prostě se mi vlastně tvoří všechno úplně úžasně, když jsem bez stresu, tak vlastně si to užívám, prostě v tom těle se užívá jako to božství. A i ten stres je vlastně. No a potom ale jsou i stavy, kdy najednou vím, že si to tam můžu zadat, a ono se to fakt utvoří. Ale je tady tenhle stav, jako není to prostě zase iluze, nebo ano. Toto mi přijde, že já najednou vím, jako teď si to už zadám. Není v zájmu celku. Jo, to jsem chtěla vidět. No, ale nevadí, prostě to zkoušíš a víš, jak to funguje. Že najednou prostě říkám, tyjo, já si to tam klidně můžu zadat. A teď najednou se to zadala, třeba to nevojnost, najednou víc. Ano. A najednou si při tebe něco, co ti fakt jako zajistí všechno. Ano. A si říkám, ty bože, ale jako, a teď přemýšlím na tom, jestli je to vlastně. Ani špatně, ani dobře, ale není to vzájemný celku. Stejně jak někdo si zase vytváří nedostatek tím, že vlastně stále lamentuje, že má málo. To je to samé, on si to neuvědomí, ale je to samé, co děláš ty, že zase naopak tu hojnost. A on si to taky opravdu přitahuje, tu možnost, když si to tvoří, takže tu možnost si vytáhne. Ale když je tam teda jakoby ten vnitř uvědoměný, je domo všechno, vlastně se tam najednou se tam odebírá těch milion možností, tak ono to stejně se přichází samo, já to jenom konám, tak to je to... Tam není ani hojnost, ani nedostatek, to prostě, to je v zájmu celkem, jinak se to nedá říct. Takže abychom to teda zhrnuli, protože dneska se otevřelo teda opravdu témata, kdy pro tu lidskou mysl to může být někdy už úplně hodně husté. Když je to jednoduché, nemusíte nic. Nic. Všechno jde samo. Stejně jak celý vesmír, celá příroda, plod, jak se vyvíjí. Teď je tolik příkladů v projevu, co jde samo. Já už řeším jenom jednu věc. Říkám si, proč si to vyberl zrovna tuto postavičku, zrovna tuto, ne nějakou jinou. Když to beru jako film, že jsem šel teda na film o tom Venusovi, tak proč jsem si vybral takovouhle divnou postavu? Ale zase ty řekneš, no to je jedno, že no, tak bys si vybral. To je v zájmu celku. Tak, zájmu celku. A to už jsme kdy si řešili. Jak ten Trojan v tom samotáři. Je jo. To jedno. Jedno. To jedno. Tak jak to vypadá? Ano? No určitě, konečně. Když jsi tak blízko tomu vlaženému stavu, kdyby, čem má celka je to pro tebe, kdyby jako snaží, kdyby, nebo dostat se tam, nebo... To s tím nemá nic společného. Pro někoho by to mohlo být naopak velmi traumatizující. Třeba, kdyby vlastně tam byl silný program nějaké u toho protějšku soutěživosti nebo jiné programy, tak to by mohlo teda dopadnout. Protože Marcela tady tím si prošla, kdy se to první otvíralo Romkovi, vlastně ten stav Kristovstvíc tehdy vlastně otevřel a ta moudrost univerzální to prostě proudilo, to prostě chrlil takové moudrosti, že Marcela koukala, nebyla na to ještě její mysl připravená,
A opravdu, aniž si to uvědomila, tak normálně začal ovládat tu mysl vlastně Marcelčinu fakt závist. A to si fakt neuvědomila. Záviděla, že vlastně jak to. A projevilo se to tak, to si potom uvědomila, že vlastně přes její ústa šla tak, já dělám to samé, co ty, medituji jak ty, cvičím jak ty a nic. A tobě se to otevřelo. Jo, takže... A na šestu, která začalo, nebo... Tak ještě jsem myslel, něco chytlo. A to je to, co se vám děje. A nic tam, a co? Už tak je to obrovská úleva, když vlastně se už jenom člověk chytá, třeba když se chytáte třeba jenom pak na úplně maličko jste a jste si toho vědomí, je vám to spíš k smíchu už potom. A ten život je opravdu snažší. Je to tak, nebo není? Ještě jednou otázku, Marco. Teď mi přišla asi jedna, tak jsem se chtěla už dlouho zeptat. Mně se stávalo dřív se svým partnerem, s kterým jsem pomáhla, máme děti, že úplně jsem to vůbec neřídila a jemu, když bylo těžko, tak mě jakoby se spustilo přes ruce, prostě šla energie obrovská. A vlastně, když jsem třeba mu to přiložila na hruď, ty ruce, tak najednou se jak kdyby prostě všechno odešlo, že jo? Jako ono hnedka, ve vteřině, protože to byla taková síla, že bylo a pryč, jo? A toto znamená, jakoby co? To, jako nic to není pořád, on to spouští jak kdy, ale... To je to biblické, kdy v Biblii je napsané, ať tvá levice neví, co činí tvá pravice. Tady tohleto je v podstatě v každé bytosti. Ale pokud tam už není nikdo, tak je to jenom, když je to v zájmu celku, použijte samotným vědomím. Kdežto, když se vlastně toho chytne pak lidská mysl a řekne si, ty brďo, já mám schopnosti, to už je samozřejmě osobnost, ke schopnosti tam můžou zůstat samozřejmě, to může proudit dál, tak už to potom je o něčem jiném. Už to není, že a tvá pravice, proto je napsané, a tvá pravice neví, co činí tvá levice. Čili to má jít opravdu samo, bez vstupu. A pokud tam vstoupí ta osobnost, tak si to uvědomit. Už rozumím i tomu textu, teda pravici a tak dále. Miláčku, je zřejmě zaklidný.